pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Ano, dámy a pánové, já vás zdravím a vítám a už jdu tedy připojit ti, jak se to dělá. Teď Martin vypad. Tak, už jdu připojit naše dnešní protagonisty hlavní Vítka a samozřejmě pana VK z aeronet.cz. Tak vás zdravím a vítám ve vysílání, pánové, je to vaše. Ahoj Martine, zdravíme na krutý český sever, severní vítr je plachý, každopádně dnes je docela horké počasí, tak to nebude zase tak až ošemetné, každopádně zdravím tebe, zdravím všechny posluchače a ahoj i do Německa, tobě VK, ahoj. Ahoj Vítku, zdravím i Martina samozřejmě, no a všechny posluchače Svobodného vysílače CS a všechny čtenáře Aeronetu.cz. Dneska začínáme výjimečně včas, takže toho stihneme asi hodně, možná skoro všechno, takže se nebudeme zdržovat a rovnou se vrhneme do prvního tématu. Tak můžeme, Martine, jo? Ano, je to vaše. Super, díky moc. Tak my tady máme docela dost témat, kromě prolomení Benešových dekretů a Afričana, který znásilnil 16-letou školačku v severních Čechách. Tady potom se podíváme i na lehce starší zprávu. Podíváme se do Argentiny, do Uruguaje, kde došlo k výpadku elektrické energie 50 milionů obyvatel. No a také se podíváme do Německa za Angelou Merkelovou, které se chopila nekontrolovatelná třesavka nebo třas tumor takzvaný. A to vyvolalo docela další zajímavé konotace a spekulace ohledně její osoby. Ale abychom se tedy ničím nezdržovali, pojďme na první téma. Byly prolomené Benešové dekrety. To je hlavní poselství tohoto týdne. Soud v Hradci Králové poprvé v historii prolomil Benešovy dekrety. Vdova po vojákovi Wehrmachtu ve službách nacistické vojenské rozvědky bude v České republice restituovat majetek ve výši 3 miliard korun. V tomto výčtu se nacházejí pozemky, budovy, lesy, silnice, úseky železničních tratí, hospodářské statky, kde dnes hospodaří soukromí podnikatelé, vodní toky a dokonce i celý zámek s kompletním mobiliářem, který je národní kulturní památkou. Sudetoněmecký Landsmannschaft triumfuje a označuje tento rozsudek za precedens pro další žaloby. A stavidla se otevřela, protože další na řadě je rod Lichtensteinů. Lichtensteinové totiž podali žaloby
k 26 českým soudům. Poslouchejte dobře. Chtějí majetek zabavený podle Benešových dekretů. Na Českou republiku se řítí hordy potomků SSáků, kteří se nám budou vysmívat, protože už nejsou svědkové, kteří by potvrdili jejich příslušnost k Hitlerově třetí říši. A začneme dvěma nebo možná třemi otázkami, VK. Jednak přece existují archivy, které dokazují jejich příslušnost k orgánům nacistické třetí říše, viz například Karel Walderode, o kterém padne řeč za chvíli v souvislosti se zámkem Nový Rohozec. A druhá otázka, kterou když tak budeme řešit potom, ale jak se k tomuto šokujícímu prolomení Benešových dekretů postavily české politické strany, zejména ty alternativní. A třetí otázka, tento rozsudek je konečný, anebo se lze proti němu odvolat k vyšší soudní instanci? Tak začneme těmi archivy. Jak je možné, že v rámci ÚSTRu, například Ústav pro studium totalitních režimů, tak máme tady něco, máme tady třeba evidence o bývalých STBácích, kteří se rekrutují potom ve vrcholových pozicích české politiky a na ty záznamy jsou a najednou na STBáky, vermachťáky a tak dále, tak najednou na ně záznamy nejsou, i když tedy jsou evidovaní, ale už se neberou v potaz a spoléhá se v podstatě jenom na to, zda existují nějací svědkové a archivy se jaksi vůbec neberou v potaz a vůbec je nikdo nezajímá, tak jak je to možné? No, to je hlavně problém polistopadového režimu v České republice. Má to totiž určité souvislosti, o kterých si musíme něco říct. V roce 1945, když došlo k osvobození Prahy v květnu sovětskou armádou, tak sovětští vojáci samozřejmě zkonfiskovali a zrekvírovali všechny zůstávající dokumenty nacistických německých úřadoven. V Pečkově paláci v Praze mělo sídlo gestapo, takže tam oni byli jako první a všechno, co tam zůstalo, ještě nebylo zlikvidováno, spáleno, tak sovětská armáda zajistila stejně tak všechny dokumentace Abwehrstelle, to znamená německé tajné služby, nebo bychom mohli říct vojenské kontrarozvědky tehdy v nacistickém pojetí. K tomu se ještě dostaneme. A tyto dokumenty byly odvezeny do Sovětského svazu. Hned vlastně v květnu, v červnu a červenci roku 45. No a tyto dokumenty na vyžádání bylo možné získat a je stále ještě možné získat ze ruských nebo bývalých sovětských zdrojů, z ruských archivů. Německá vláda tak učinila v několika případech v kauzách bývalých SSáků, konkrétně tady některých vlastně těch, kteří se vlastně podíleli na procesek v souvislosti vlastně s takzvaným konečným řešením, tak když vlastně byly zjišťovány vlastně údaje o těchto bývalých SSácích, tak německá vláda si požádala a požádala vlastně moskevské archivy o předání informací, dokumentů zabavených při vlastně nebo na konci druhé světové války, kdy sovětská armáda zrekvírovala všechny dokumenty, nejenom tedy v Praze, ale i samozřejmě v Berlíně. No, takže ta spolupráce s ruskými historickými archivy funguje a může fungovat, pakliže je politický zájem o získávání takovýchto dokumentů. Problém je v tom, že po roce 1989 platí generální zákaz na získávání jakýchkoliv informací o SSácích z ruských archivů. Není politický zájem. A mohli bychom se ptát, z jakých důvodů? No, z jakých důvodů? Praha je protektorátem. Protektorátním centrem řízení po roce 1989. Vidíte procesy přetahování se o takzvané systémy řízení mezi globalisty, mezi neokony. Mluvíme o tom de facto každý pátek. A když, a my se k tomu ještě dneska dostaneme, ale když se podíváte, jakým způsobem rozhodují soudy v jednotlivých kauzách, tak najednou zjišťujete, že tyto soudy plní nějakou objednávku, něčí objednávku. Je to objednávka německé státní moci. Sude to německá objednávka z pohledu laiků, kteří se na to dívají jakoby z laického vnějšího pohledu, ale z vnitřního pohledu je to objednávka
těch sil, které usilovaly o ukotvení vládnoucí role takzvané Třetí říše. Dnes jsou to jejich potomci, respektive jejich vnuci, kteří se snaží dokončit realizaci nedokončeného projektu Třetí říše, ale v novém kabátu, v novém systému takzvané Nové Evropy, rovněž můžete říkat takzvané Čtvrté říše, protože projekt Evropské unie je jiným pokračováním války, která byla ukončena v roce 45. To znamená, je to pokračování jinými prostředky, nikoli válečnými, ale mocensko-silově politickými v rámci celé Evropy. A ten proces probíhá. Jediným, řekněme, jedinou překážkou na blokaci těchto procesů byly dvě mocnosti, které vyhráli nebo zvítězili ve druhé světové válce. Spojené státy na jedné straně jako velmoc a Stalinův Sovětský svaz jako druhá velmoc na druhé straně. Ty další spojenecké země, prosím vás, vůbec nepočítejte mezi role vítězů války. Byla by chyba považovat Velkou Británii nebo Francii za vítěze války, protože ti nemají s vítězstvím vůbec nic společného. Pokud by nevstoupily Spojené státy do války, tak by Británie dnes už neexistovala, ta by byla, válka by dopadla jinak a stejně tak, kdyby Sovětský svaz nevstoupil do války, tak by taktéž válka dopadla úplně jinak. Čili ono bipolární rozdělení světa po druhé světové válce bylo rozděleno mezi Spojenými státy a Sovětský svaz. Toto bipolární rozdělení tyto dvě velmoci představovaly největší překážku původním architektům Třetí říše, kteří se snaží o revitalizaci projektu onoho souručenství, o kterém jsme mohli hovořit, že bylo realizováno z pozice určitých představ takzvaných elit. No a když se podíváte na některé výroky dnešních izraelských představitelů, kteří velebí a blahořečí Adolfa Hitlera. Přinesli jsme o tom nedávno video od dvou rabínů, kteří vyučují na vojenské akademii v Izraeli a chválí na svých přednáškách Adolfa Hitlera. A jediné, co je mu možné vyčítat podle jejich slov, je to, že Adolf Hitler se postavil, respektive stál ve druhé světové válce na špatné straně, že nebyl na straně Židů. No a to vám určitým způsobem jakoby napovídá, co je plánem Čtvrté říše. Dokončení toho, co započal Adolf Hitler. Proto všichni potomci Třetí říše jsou dnes jejich, oni sami dříve v 50. 60. letech a dnes jejich potomci jsou v čele evropských unií a všech unijních struktur. Bývalí potomci, děti, anebo v dnešní době dokonce už vnuci bývalých SSáků. No a znovu, podívejte se na to a určitě si toho všímáte, že nastavení, mocenské nastavení ve střední Evropě je udělané tak, že na jedné straně takzvaní globalčiky působí proti americké armádě, to znamená proti Spojeným státům, zhoršování vztahu se Spojenými státy a na straně druhé jsou jakoby tolerovány procesy proti Rusku, proti souručenství s Ruskem a tak dále a tak dále. To znamená, jedna strana jakoby se snaží vytlačit Spojené státy z Evropy a protistrana se snaží vytlačit Rusko z Evropy. To znamená, izolace bývalé světové velmoci po druhé světové válce a izolace druhé bývalé světové mocnosti Spojených států. Můžeme o nich mluvit jako o bývalých velmocích, protože obě velmoci dnes už neřídí procesy do značné míry. Protože světové centrální řízení se přesouvá někam úplně jinam. Přesouvá se do Číny. To by bylo ovšem na jinou diskuzi. Problém s těmito rozsudky, které se objevují v České republice, tak vedou jenom k jedné jediné věci. Ke zrušení a
spíš říkejme ne zrušení, ale k procesu takzvané abolice Benešových dekretů. To je důležité to slovo. Abolice znamená opuštění dekretů. Oni vědí, že je nemohou deklaratorně zrušit, protože by to vyvolalo emoce u Čechů. U těch Čechů by to vyvolalo negativní emoce. Takže Benešovy dekrety zatím se rušit nebudou, ale pozor, to neznamená, že nelze provést proces abolice, opuštění účinnosti těchto dekretů. A to má velkou soustažnost k tomu, co přijde poté. Jestliže dekrety již nejsou uplatňovány pro výkon práva, no tak po nějakém čase dojde i k tomu deklaratornímu samotnému zrušení dekretů, protože lidé už na to budou zvyklí a řeknou si, ty dokumenty už stejně nemají účinnost, to znamená rovná se byla provedena abolice, a tudíž je nám jedno, jestli budou deklaratorně někdy v budoucnosti za 5, za 10 let ty dekrety zrušeny takzvaně systémově, deklaratorně, je nám to jedno. To znamená, v té chvíli už to těm lidem bude jedno, když to v praxi bude fungovat tak, jak to funguje dnes a jak to fungovalo dnes začátkem týdne u Hradeckého soudu, kde došlo k pošlapání a k historickému prolomení Benešových dekretů. Protože soud, a já vím, že mnozí to ani nesledovali, ale soud během toho jednání, ještě ten předchozí, to znamená Semilský soud, řekl a tam zaznělo ze strany soudce, že historie a informace o Karlu Walderode, že ho nepřesvědčili k tomu, aby soud rozhodl v neprospěch dědičky po Karlu Walderodem, to znamená ve prospěch dědičky, která podala tuto žalobu. Takže co to znamená? Že soudce to nepřesvědčil. No, že ten soudce má natolik volný způsob výkladu historie, že může provádět abolici výkladu Benešových dekretů. V Benešových dekretech je jasně uvedeno, že odsun se týkal tří skupin lidí. Týkal se občanů německé národnosti, týkal se občanů maďarské národnosti a ve třetí instanci se týkal všech zrádců bez ohledu na národnost a státní občanství, kteří se zdržují na území tehdejšího Československa. Na tyto tři skupiny bez výjimky se vztahoval. No a dnešní výklad českých soudů de facto je granátem vhozeným do systému Benešových dekretů. Protože jestliže dnes už obyčejní soudci, mimochodem velmi mladí, neskušení, mohou říct, že oni neuznávají Benešovy dekrety, že argumenty o tom, že Karl Walderode byl členem sudetoněmecké strany Konráda Henleina, což je zdokladovatelné, že sloužil téměř dva roky ve Wehrmachtu a v rámci Wehrmachtu byl přidělen k nacistické tajné službě, k centrále Abwehrstelle v Praze, no tak takový soudce se dopouští de facto z našeho pohledu, a nejenom z našeho pohledu, vlastizrady. Protože de facto narušuje a likviduje jeden ze základních pilířů české státnosti. Protože Benešovy dekrety, a to si musíme uvědomit, jsou základním pilířem české ústavy. Přestože z nějakých důvodů, které jsou mi neznámé, o kterých můžeme spekulovat, nebyly Benešovy dekrety přímo explicitně zaneseny v roce 1993 nebo v průběhu roku 92 během přípravy do české ústavy. Například je tam hned na začátku v ústavě máte napsáno, že jakože veškerá práva, veškerá moc, že náleží v České republice lidu. No a tam samozřejmě to je taková, řekněme, gumová definice, protože by tam mělo být napsáno, že veškerá moc v České republice náleží občanům
České republiky. Pokud tam napíšete lidu, jak tam stojí v České ústavě teď, tak to znamená, že to může být veškerý lid, jakýkoliv lid, včetně cizinců, kteří nemají občanství, včetně sudeťáků, kteří nemají občanství, včetně nějakých bezprizorních náplav, které přijdou a přihrnou se do České republiky a začnou třeba znásilňovat české ženy a dívky, k čemuž se také ještě dneska dostaneme. Ti všichni mají práva zaručená Rychetského ústavu z roku 1993. Ta ústava je úmyslně napsaná tak, aby byla plná nedokonalosti. Úmyslně. A že to zvláštní a zarážející. Konec konců jsme to diskutovali s mnoha odborníky a oni říkají, že tam tehdy probíhaly strašné věci, když se dělala ústava. Tam se měnila slovíčka s cílem, aby byla tak ohebná, tak pružná, aby se dala česká ústava i do budoucna vysvětlovat různými věcmi. No a největší odpor byl proti Benešovým dekretům. Oni nechtěli, aby byly součástí ústavy České republiky z jasných důvodů, aby v budoucnu mohla být vyvolána abolice a následně zneplatnění Benešových dekretů. Konec konců dnešní šéf ODS, pan Petr Fiala, se setkával se zástupci sudetoněmeckého Landsmannschaftu i se zástupcem vlastně takzvaného hnutí Pan Evropa s Otou von Habsburkem, no to je ta známá kauza z počátku 90. let v té knize, tam on je vyfocený. To znamená, už z začátku 90. let byli čeští mladí politici, o kterých bylo známo, že se dostanou v budoucnu procesům řízení ve svých stranách, tak byli de facto infiltrováni a byli přesvědčováni a zpracováváni k myšlence nejprve spolupráce s takzvanými sudetoněmeckými spolky a následně k tomu, aby byly zpochybněny Benešovy dekrety a následně, aby byla provedena abolice a v konečném důsledku deklaratorní zrušení Benešových dekretů. Proto oni se o to snaží neustále. Jenže oni to dělají chytře, oni to nedělají z pozice svých německých, řekněme, takzvaných krajanů, protože ví, že by to nefungovalo. To by byl útok zvenčí a proti tomu je český národ ještě v podvědomí stále velice odolný. Jenže když tenhle proces rušení a likvidace Benešových dekretů začnou provádět soudci v České republice, tak je to rozvrat národa. Protože ti soudci jsou jako nezávislí, nikdo je nemůže kontrolovat. To bylo také tak schválně udělané v ústavě, že je to takzvané oddělení výkonné zákonodárné moci, výkonné a zákonodárné, to znamená oddělení těchto mocí od sebe. Oni to tak udělali, aby byla jako zaručena stejně justiční moce. Tyto tři moci, aby byly od sebe odděleny, aby byla jako takzvaně zaručena nezávislost. To vám určitě říkali, že nezávislost, ale to bylo kvůli něčemu jinému. To bylo kvůli tomu, aby nikdo nemohl zasahovat do chystaných procesů globalizace, která měla přijít, která už tehdy byla v podstatě naplánována. Kdyby soudci byli odvolatelní, byli kontrolovatelní, no tak by nemohli vynášet takovéto protinárodní a vlastně zrádné rozsudky. V dnešní době se proti tomu nikdo nemůže postavit. Nikdo nemůže protestovat, protože oni jsou nezávislí. Nikdo nemůže zasahovat do jejich rozhodování. No a v určité chvíli to dojde do takového, řekněme, úseku, do takové chvíle, kdy najednou zjistíte, že není možné jiného řešení záchrany národa vůbec, než jsou některé procesy, které se poprováděl Josef Stalin po té, co se dostal k moci. Když zjistil v Rusku po smrti Vladimira Iljiče Lenina, že všechny ruské soudy jsou nereformovatelné, protože ve všech jsou nasazeni soudci, kteří soudí proti zájmům Sovětského svazu a proti zájmům takzvaných Sovětů, a ve prospěch trockistů. No tak
Stalin viděl, že, ne, že ať dělá jakoukoliv politiku, tak tito soudci mu budou všechny ty jeho rozhodnutí rušit. Možná vám to něco připomíná. Kontrolní otázka. Kde dneska, v jaké zemi dochází k procesům, že zvolenému lídrovi, prezidentovi, najednou federální soudy ruší jeho dekrety jeden za druhým pořád a pořád. On chce zlepšit americké řízení, chce zlepšit ochranu proti migrantům, chce postavit zeď, chce zablokovat proces nasunování migrantů a ty soudy mu to pořád ruší a ruší a ruší a ruší a ruší. No víte, jaká je to země. Jsou to Spojené státy a Donald Trump a federální soudy, kterému tam ruší všechny dekrety. No a tohleto tomu samému čelil Josef Stalin po nástupu k moci. Ani on by nedokázal realizovat systém Sovětu bez toho, aniž by se nejdříve nevypořádal se soudci. Proto je nechal popravit a postřílet. Několik stovek soudců. Tehdy. Trockistů. A teprve poté se začaly provádět změny v Sovětském svazu. To znamená revoluce, to je zase důležité. Oni říkají, že revoluce požírá své děti, protože ty procesy vlastně nastartovávají válku mezi několika skupinami osob. To znamená, ty osoby, které se dostanou k mocím a řízení, tak zjistí, že jsou obklopeni mnoha a mnoha infiltráty i ve svých vlastních řadách. Proto se říká, že revoluce požírají své děti. Z jakého důvodu? Není to tak, že by ta revoluce měla špatné myšlenky a základy, ale je to kvůli tomu, že je od počátku ta revoluce infiltrována. Jako v Sovětském svazu, jako ve Spojených státech, jako v České republice všechny alternativní strany, jako tady v Německu alternativní strany, od počátku jsou infiltrovány. I kdyby proběhla nějaká revoluce, ať by byla krvavá, jako třeba na Majdanu v Kyjevě, anebo sametová, kabátová, jako v Československu v roce 89, tak je to úplně jedno, protože ti lidé jsou tam pořád stejní. To znamená, část těch lidí má nějaký, řekněme, nápad, myšlenku na zlepšení společnosti, to jsou ti lidé s těmi klíči na náměstích. Jo, pro vaši představu, to jsou ti idealisté. No a potom jsou tam různí ti budulínkové, bývalí STBáci, bývalí kádři prognostiáků, bývalí kádři podniku zahraničního obchodu, to znamená prominenti bývalého režimu, kteří takzvaně se na té revoluci, ať už je sametová nebo krvavá, zkrátka takzvaně udělají. A zase se dostanou k systému řízení a moci a řízení. No a sudeťáci to dělají úplně stejně. Oni si nacházejí své lidi v České republice, nemyslím na ulici, ale v neziskovém sektoru, nacházejí si své lidi v politických stranách, v partajích, dokonce i na úřadu vlády, v jednotlivých vládních a koaličních partajích, tam si v podstatě dělají své zázemí. No a výsledkem toho systému je potom jedině to, že vy se dočkáte toho, že 30 let po takzvané sametové revoluci vám soudy buď zneplatňují, a nebo neuznávají základní dokumenty, na jejichž základě vůbec došlo po skončení druhé světové války k obnovení hranic a státnosti Československa. Protože kdyby nebyly Benešovy dekrety, nebylo by Československo. Nebylo by obnoveno. Nebylo by v současných hranicích. To znamená, Benešovy dekrety se měly dostat do každé ústavy po roce 45, měly být zakotveny, měly tam být přímo explicitně jmenovány, měla tam být jmenována jejich nedotknutelnost, mělo to být hned v první preambuli, mělo to být v hlavě, ale oni to tam zkrátka dát nechtěli z nějakých důvodů. Sami se můžete dohadovat proč. No a výsledkem této gumové ústavy je to, že 30 let
po takzvané sametové revoluci. Soudy začínají vracet majetky bývalým nebo dnešním dědicům a nebo řekněme vdovám po bývalých SS-ácích, po bývalých vojácích Wehrmachtu, nacistické tajné služby a po bývalých členech sudetoněmecké partaje Konráda Henleina. A ten soudce řekne, že ho to nepřesvědčilo, tyto argumenty k tomu, aby byl zamítnut požadavek na vydání restitučního majetku bývalé nebo dnešní vdově po Karlu Walderode. A takže ten proces je nastavený tak, jak bylo vlastně zahájeno v roce 1990. Ústava to umožňuje, soudci můžou vykládat bývalé dekrety a bývalé zákony, jak chtějí, nemusí na ně vzít vůbec žádný ohled, prostě řeknou, že je to neoslovuje, že je to nepřesvědčilo a tím je to dané a tím je to potvrzené. To znamená, že ten rozsudek v Hradci Králové, to byl krajský soud, tak rozhodl a ten rozsudek je již pravomocný, nelze se proti němu odvolat, je možné podat pouze dovolání k nejvyššímu soudu, to ano, to je možné, ale pozor, dovolání k nejvyššímu soudu nemá odkladný účinek na vykonavatelnost a na vykonatelnost tohoto rozsudku z krajského soudu v Hradci Králové. Takže je vymalováno, je hotovo. A jak si teď zmínil před chvílí Vítku, Lichtensteinové jsou další v pořadí a to je sakra velký rod s obrovskými majetky, s nimi se Walderode vůbec nemůže srovnávat, to jsou drobné, to je plivnutí v moři. To znamená, tohleto je zkušební udička, jestli to projde jako precedent a prošlo. No a bude to použito jako precedens k tomu, aby Lichtensteinové mohli říct, podívejte se, váš soud v České republice v Hradci Králové už to jednou rozhodnul v naší kauze takto. No a to je přesně ono, o čem před hovoříme, to je salámová metoda. Kolečko po kolečku, pomalu, nenápadně, neznatelně a ta štankle salámu ubývá, a vy si toho ani nevšimnete. Stejně jako s tou vařenou žábou. Ta žába tam sedí v tom hrnci s vodou a vy pomalu ohříváte vodu, pomalu, no a žába se nechá uvařit dobrovolně. Protože to nezaregistruje tu změnu. V dlouhém časovém 30-letém horizontu. Otázka kontrolní číslo 1. Kdyby soud v Hradci Králové, který rozhodl teď v pondělí, takhle rozhodl v roce 90. No víte, co by se stalo? Okamžitě by byly demonstrace občanského fóra na náměstích, okamžitě by byly tlaky na odvolání soudců jako vlasti zrada. Všichni by o tom hovořili. No podívejte se, uběhlo 30 let a žába, český občan, je vařená. Proč si to myslím a proč jsem o tom přesvědčen? Žádná z politických partají se ke skandálnímu rozhodnutí Hradeckého soudu vůbec nevyjádří. S výjimkou Miroslava Ransdorfa, s výjimkou pana Miroslava Grebeníčka z KSČ. KSČM se řadili dokonce na svém oficiálním Facebooku. Mimochodem, pan Nazor by se v hrobě obracel, to je pravda, jo? Ano. A to by se skutečně, takže KSČM se k tomu vyjádřila. Já jsem samozřejmě sledoval, jaká bude reakce SPD. Nic. Nula. Na jejich Facebooku nula. Neochota vyjádřit se k této věci. Udělat tiskové prohlášení, že SPD nesouhlasí a považuje za skandální rozsudek, který padl v Hradci Králové, rozsudek vlastizrádný a vyzvat k odvolání všech soudců, k jejich disciplinárnímu řízení a ke zrušení rozsudku. Tvrdě jít proti tomuto. Tvrdě a nic.
ticho po pěšině. Takže no, já jsem čekal, že si na tom SPD udělá a ohřeje polivčičku. Proč by ne? To by si jedině vylepšili renomé SPD u vlastenců. Jedině. A já jsem čekal, že se toho chytnou. A ne, nic. Prostě nic. Komunisté ano, ale jako no tak, co to má znamenat? Já vím, že je pěkný a my se k tomu dneska ještě dostaneme, k útočníkovi a k tomu migrantovi, který byl propuštěn v Drážďanech a znásilnil u Terezína českou dívku, k tomu se dostaneme. Ale touto kauzou se třeba SPD zabývá, jsou tam články na Facebooku SPD a tak dále, tam řeší prostě pořád dokola, ale to je naprosto nepodstatný. Jenom jsem chtěl říct, že SPD se zkrátka zabývá takovými, jakoby já neříkám, že to je nepodstatnost, to jako je podstatný, ale není to tak důležitý jako to, když jsou prolomeny a byly prolomeny Benešovy dekrety, kdy partaj minimálně, která se definuje jako pronárodní, tak musí k tomuto zaujmout to nejostřejší, nejvíce radikální stanovisko, jaké je vůbec možné. Protože tady se hraje o samotné národní ukotvení státu po roce 1945. Protože, dámy a pánové, tady znovu, jenom si to musíme velice rychle vysvětlit. Benešovy dekrety jsou hlavním rámcem společenského a hraničního ukotvení po druhé světové válce ve vztahu vůbec české nebo bývalého Československa. Protože tyto dekrety nastavují majetkové, pozemkové a společenské struktury, které, na kterých je stavěno a na kterých je, řekněme, systémově dnes odkazováno od roku 1945. To znamená podniky, továrny, fabriky, silnice, komunikace, rybníky, řeky, vodní zdroje, vodojemy, lesy, statky. Tohle to všechno někde v pohraničí dříve patřilo německému národu, německému obyvatelstvu. A když se jenom podíváte na mapu Sudet, no tak sakra, lidi, občané, začněte něco konečně dělat v České republice. Sekněte a klepněte tyhle ty lidi přes ruku. Pokud vám soudci tohle dělají, staví se do role zrádců, vy můžete přijít o svoje pozemky, vy můžete přijít o svoje majetky, o svoje podniky, statky, továrny. Netýká se to jenom obyčejných lidí, obyčejného českého člověka, který ryje těmi ústy v zemi a pracuje za čtvrtinové mzdy ve srovnání tady s Německem. Ne, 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 ne. To není jenom on, koho se to týká. Se týká i podnikatelů. Velkých firem. Velkých továren, podniků, provozovatelů všeho možného. Vodních zdrojů. Všech těch rybníků v jižních Čechách a tak dále. Ti všichni by měli být okamžitě v alarmu. Protože tam, kde momentálně podnikají, to kdysi patřilo německému národu. A jestliže čeští soudci zpochybňují Benešovy dekrety a vracejí majetky bývalým členům sudeto německé strany Konráda Henleina, tak je konec. Je vymalováno. Je to počátek konce České republiky. Po roce 1945. Dokonce tím je vysílání i precedent směrem na Slovensko. A řekněme, vytváření bezpečnostního rizika i pro slovenské občany. Protože Benešovy dekrety se týkaly i Maďarů. Takže co tu dělají české soudy? No, rozhodují tak, jako po smrti Lenina v Sovětském svazu. Rozhodují proti zájmům Sovětu. Rovná se proti zájmům lidu, když to teď převedeme do dnešní doby v České republice. Proti zájmu. No jo, jenže dnes už není žádný vůdce, žádný Stalin, který by ty soudce odstranil.
Chápete? Protože dneska už to není politicky korektní. Dneska nemůžete soudce zavřít do gulagu anebo dokonce jim dát pro vás za to, že vyvedli majetky do cizích bank. No, jako třeba soudce, ten známý případ trockistického soudce, který vyvedl majetek závodu a to byla kauza z roku 1925, myslím. Rusové o ní vidí moc dobře. Takzvaný Kulikovský. Soudce Kulikovský, který vyvedl majetek do francouzské společnosti a ožebračil asi přes 3000 zaměstnanců v té továrně na okraji Moskvy. No, ta Kulikovského kauza. No, tak ho nechal popravit za to, toho soudce, že to takhle udělal. No jo, dneska ale už to není politicky korektní. Dneska už se budulínkové neupalují za to, že udělají nějakou sviňárnu proti vlastnímu národu. To se dneska už tak nedělá. Dneska v rámci politické korektnosti prochází úplně všechno. No a oni vám klidně vezmou i vaše vlastní majetky, vezmou vám vaši vlastní zemi. A ne jako, že by ji prostě si vzali pro sebe, ale v žoldu. A komu jí dají tu zemi? Lépe řečeno, komu jí jako vrátí? No, dědicům po bývalých SSácích, po bývalých členech sudetoněmecké strany Konráda Henleina. Ježiš Maria, to je úplně na hlavu. Chápete? Zamyslete se nad tím, co vám ti soudci tam dělají. A to je tragédie, samozřejmě. To je tragédie. Jako já nevím. Ale to je jedna věc. No ale ještě daleko větší tragédie je ta nečinnost politických stran v parlamentu České republiky. Dámy a pánové. S výjimkou tedy těch komunistů. Ale to je málo. Protože byste čekali, že se začne ozývat jekot, ryk všech českých takzvaně kádrů a začnou říkat, tak tohle to ne. Tady se žádné majetky bývalým SSákům a Henleinovcům vracet nebudou. My tady to zrušíme všechno. Soudce, kteří takhle soudí, zbavíme jejich soudcovských funkcí. Ty rozsudky zrušíme. Protože jsou proti zájmům lidu. A zpochybňují územní integritu a poválečné ukotvení naší země po roce 1945. Bohužel od těch stran, kde byste to čekali, žádná reakce nepřišla. Tím je to dané. A můžeme teď spekulovat, proč z jakých důvodů se vypočítavost, nebo někdo je uplatil, nebo tam mají nějaký lidi, kteří na tom profitují, že budou z toho profitovat, že se sudeťáci vrátí a tak dále, a tak dále, a tak dále. To bychom teď spekulovali, ale výsledek je daný. Proti tomu rozsudku se nezvedl žádný odpor, naopak byl přebitý naprosto bezvýznamným nějakým migrantem. Takových jsou prostě stovky a tisíce tady v západních zemích. To už nikoho ani nevzrušuje, chápete? A v České republice z toho pomalu jakoby nějaká pouťová atrakce, že nějaký migrant prostě tamhle někoho znásilnil. Samozřejmě to odvádí pozornost od prolomení Benešových dekretů. Já jsem čekal, že se ozve jekot, že se ozve křik všech partají, všech stran, které budou říkat, je naprosto nepřípustné, aby české soudy vracely jakékoliv sudetoněmecké majetky potomkům bývalých členů Wehrmachtu a bývalým členům sudetoněmecké partaje Konráda Henleina. Bohužel se tak nestalo. Je to tragédie. Já nevím, jestli tohle to už není jakoby nějaký důsledek těch procesů na první prioritě, to znamená, společnost je převychována, je přeškolená, je převychována, přetransformována do jakéhosi modelu buď tichého souhlasu, anebo spíš do modelu apatie. Slovy, je nám to úplně jedno.
my máme dost svých starostí, je nám to fuk, co se stane. Protože, chápete, politické partaje se chovají jako améby. Reagují na světlo a na tmu. Světlo, tma, světlo, tma. Vybírají si politická témata, na kterých se takzvaně chtějí udělat a zviditelnit. To víte o všech partajích. Dělá to hlavně z SPD, která to využívá velmi často. A nemusíte jí to mít za zlý, to je normální, dělají to všechny strany. Ale tam, kde by se mohli udělat a politicky se etablovat jako největší odpůrci navracení majetku sudeckým Němcům a bývalým Henleinovcům, tak tam je naprosté a mrtvolné a chorobné ticho. No a to mě opravdu šokuje úplně nejvíc, protože bych velmi rád věděl, co zatím je. Kdo zatím je. Proč to ticho? To znamená, to už jsou všichni koupení. To už si ty politiky, to už si vás koupili všechny? Chápete, jak se na to jinak máte dívat? Protože opravdu jenom od těch komunistů přišla nějaká reakce, nějaké odsouzení. A to je málo. To je strašně málo. Takže já se dívám na tenhle ten rozsudek Hradeckého soudu jako na počátek pokusu o rozpad a rozvrat České republiky po válečném uspořádání po roce 1945. Protože, pozor, bude velmi těžké zastavit vracení majetku sudeťákům a bývalým SSákům ve chvíli, kdy Hradecký soud jasně vyslal signál, že nemá naprosto sebemenší problém vracet majetek vdově po bývalém členovi Wehrmachtu a po bývalém členovi Henleinovi sudetoněmecké strany. To je signál, který je vyslán směrem k sudetoněmeckému landsmanšaftu a ke všem šlechtickým rodům, kteří kolaborovali a kteří přijali v rámci arizace německé občanství po roce 1939. Takže v rámci českých zemí. Takže tohleto je opravdu kritický proces. Přišel velmi rychle. Já jsem to nečekal, že to bude takhle rychle. Nicméně pozor, tohleto je pouze ochutnávka toho, co teprve přijde. V řadě a ve frontě již stojí Lichtensteinové, kteří budou a kteří dnes žádají Českou republiku o více, o majetky ve výši majetku, který přesahuje téměř 1,5 bilionu korun. Bilionu korun. Lichtensteinové. A to je jenom účetní hodnota vyjádřená někde v nějakých papírech. Ve skutečnosti toho bude mnohem víc. Takže taková je realita. Takže já bych to tímto jakoby uzavřel, předal bych ti slovo, Vítku, máme skoro 20 hodin, dáme si jednu písničku, jednu přestávku a potom bychom se hned pustili v druhé hodině do dalšího téma. Ano, ještě dořešíme tohle téma, potom se pustíme do dalších témat. Máme 4 na hodinu, tak to zhruba každé 15 minut, abychom to tak stihli během těch 60 minut. Takže Martine, dáme si písničku a pak pojedeme rychle, jo? Ano. Něco vyberu a jdeme tam tedy něco dát. Tak Petru Janu, sice jsme jí hráli naposled, ale asi nevadí. Tak, dámy a pánové, já se zeptám, zda máme všechny protagonisty dneska nachystané. Opětovně. Tak, Vítku. Tak, slyšíme se, Martina, ahoj. Jo, výborně, ahoj. Dobře, ano. Slyšíme se, já myslím. Fajn. Dobře, tak pánové, je to vaše další téma. Tak, díky Martine, já jenom dořeším tohle téma, které jsme rozpracovali a rozdebatovali minulou hodinu, abychom to nějak završili a vsadili tomu určitý mezinárodní kontext, protože a my jsme o tom několikrát mluvili a myslím, že to není nic nového, kdo poslouchá pravidelně naše pořady, tak jsme o tom sice ne minule ani měsíc, ale před několika měsíci jsme o tom mluvili i opakovaně. A to, že členové představenstva, to znamená správně dozorčí rady koncernu IG Farben, to je ten koncern, ta firma, která nacistická firma, která vyráběla proslulý, neblaze proslulý cyklon B a tak dále, tak členové tohoto představenstva IG Farbenu
byli sice odsouzeni norimberskými tribunály k dlouholetým trestům, ale hned po odpykání těch trestů opět zasedli na klíčová místa v představenstvech a dozorčích radách koncernu, který vlastně vznikl rozbitím, respektive restrukturalizací původní IG Farben, to znamená BASF, Bayer, Hofst a tak dále. Ale jeden ze zakládajících členů Evropského hospodářského společenství, což je organizace, ze které vlastně vznikla Evropská unie, jo, Evropské hospodářské společenství, EHS, tak je německý právník a prominentní nacista, člen NSDAP mezi lety 33 až 45, profesor dr. Walter Hellstein. Například v roce 1939 Walter Hellstein, jako ještě jako univerzitní profesor a člen svazu ochránců práva, samozřejmě toho nacistického práva, veřejně podpořil norimberské rasové zákony a rasistickou pseudofilozofii krve a půdy. A dokonce Hellsteinovi Američané předložili dotazník po konci války v rámci procesu tzv. Denacifikace, který on padělal a veškeré své nacistické aktivity popřel a dokonce se snažil vyvolat dojem, a to Němci velmi dobře umí, že on sám se stal obětí nacismu a on za nic nemohl. A tento profesor, doktor Walter Hellstein, se v roce 1957 stává prvním a zakládajícím prezidentem Evropské komise. Existuje dokonce fotografie z roku 1957 dokumentující podpis takzvané Římské smlouvy a tady sedí Hellstein, Walter Hellstein, tento prominentní nacista, hned vedle prvního poválečného západoněmeckého kancléře Konráda Adenauera. Ale on není jediný, protože dalším nacistou, který byl v Norimberku odsouzený za válečné zločiny a otrokářské aktivity koncernu IG Farben, byl Fritz ten Meyer, který roku 56 po odpykání toho trestu přesedl rovnou z vězeňské pryčny rovnou na křeslo předsedy správní rady koncernu BASF, což je jakoby jeden ten oštěpenecká firma v rámci IG Farbenu, původního tedy. A i on je dnes považovaný za jednoho z architektů korporativní moci bruselské Evropské unie. A třetí, Karl Stehr, byl v Norimberku taky obžalovaný. Ale trestu zázračně unikl jaksi a v roce 52 se stal v nově založené chemičce BASF předsedou správní rady. A taky on je považovaný za jednoho z otců zakladatelů Evropské unie, protože do roku 1945 byl členem dozorčí a správní rady firmy německé společnosti pro potírání škůdců, rozumě hmyzu, což byla ta pobočka koncernu IG Farben, která vlastnila mimochodem i ten patent na výrobu neblaze proslulého insekticidu Zikon B. Byl to mimořádně vlivný lobista chemického průmyslu a poradce špičkových politiků ve Spolkové republice Německo. Byl dlouholetým poradcem třeba kancléře Helmuta Kohla a tak dále. To byli všechno nacisté, kteří stáli u zrodu Evropské unie. A jak potom tedy chceme, aby Evropská unie působila jako jakýsi garant pro územní celistvost, zachování územní integrity, územní celistvosti České republiky, když v podstatě v samých kořenech, v samotných kořenech Evropské unie stály tito prominentní nacisté a teď jejich potomci vlastně žádají o navrácení majetku těchto původních Henleinovců a SSáků, Wehrmachtáků a tak dále. To je něco neuvěřitelné, šílený komplot, jo? No samozřejmě, to je však to takové to tajemství vlastně, kdo stojí, nebo kdo stál za vznikem Evropského hospodářského společenství, to znamená předchůdce Evropské unie. A když se dnes vlastně podíváte na řídící procesy, tak je to přesně o tom, co jsem říkal na začátku té první hodiny. Je to o tom, že je třeba zlikvidovat ty dvě vítězné velmoci, které od roku 45 kontrolovali Evropu a bránili realizaci koncepce Třetí říše. Třetí říše nebyla realizována, ta se zroutila, ale ti lidé, kteří za ní stáli, mají nový projekt. Čtvrté říše. Jenže už se neříká Čtvrtá říše, slovo říše je zapovězená politicky, je to nekorektní. Ten název je Nová Evropa. No ale ti lidé v pozadí jsou úplně ti samí SSáci, kteří tu samou myšlenku prosazovali v rámci NSDAP. Tedy v 60. letech bývalí SSáci, no a dnes jsou to jejich děti, jejich potomci.
všichni ti Frohštatové a všichni ti hurá, hurá, evropští globalisté, no to jsou potomci bývalých SSA. To znamená, prosazují vytvoření té říše jinými prostředky. No a znovu ptát se jako u hloupých, jako u blbých. Kdo je nejbohatší zemí v projektu, kdo nejvíce profituje z projektu Evropské unie? Otázka několik vteřin napjatého ticha. No ano, Německo. Kdo pracuje pro německý průmysl za čtvrtinové mzdy jako během total einsatz totálního nasazení? Chvilka ticha, otázka. No, zase český dělník. Takže co se změnilo? Od dob protektorátu, od dob nacistické říše, třetí říš. No, jediný rozdíl je v tom, že nikde už nejsou rozmístění němečtí vojáci Wehrmachtu. Místo nich jsou tam německé neziskovky Konrad Adenauer Stiftung, Bol Stiftung a další Stiftungy pomocí neziskového sektoru, pomocí zkorumpovaných národních politiků, kteří jsou upláceni těmito SSáky skrze různé sudetněmecké landsmanšafty. To znamená, procesy řízení jdou na jiné prioritě. Už není potřeba toho vojáka s puškou, flintou a tankem, vojáka Wehrmachtu. Už to není potřeba. Procesy řízení a realizace čtvrté říše se provádí jinými prostředky, ale jinak cíl a plán zůstává pořád stejný a tentýž. No, a teď, abychom si v tom udělali trochu jasno, ve smyslu toho, mluvili jsme o tom několikrát, kdo stál v pozadí nacistického Německa, kdo financoval NSDAP, kdo platil v roce 1933 volební kampaň Adolfu Hitlerovi. No, jistá banka Rothschild, pařížské křídlo. To znamená Rothschildové, Dům Sion. No a proč dnes je Brusel řízený těmito panáky a panáčky, kteří jako král svého systémového řízení přišli s oním nápadem vytvořit společnou měnu, euro a řídit ji pomocí Evropské centrální banky? No, protože, dámy a pánové, ta ECB a ty papírky natisknuté těch eur, to jsou ty zbraně těch vojáků Wehrmachtu, které jsou namířené na vás. To znamená, už není potřeba mířit na lidi puškami a flintama, protože Německo, ten systém toho řízení, používá jiné prostředky a jiné zbraně. Například ekonomickou závislost na německé spotřebě, na výkonu německé ekonomiky. Když to Německo nepůjde, tak i ten český dělník nebude mít co žrát. Tak je to nastaveno. A z těch politiků ve vedení v Praze jsou jenom figury, které mají charakter politiků dosazených do jakéhosi správního celku, jakéhosi protektorátu. A všichni to vědí. A když dojde na rozhodování soudu a vracení majetku bývalým henleinovcům, tak ty soudy poslušně skloní hlavu a vrátí majetky. Na povrch. No a to je co? No, realizace čtvrté říše jinými než válečnými prostředky na šesté prioritě, protože ta už se nepoužívá, pokud to není nutné, tak to už se nepoužívá. Takže z tohoto důvodu je, myslím si, zcela zjevné a jasné, že ustupující moc americké moci v Evropě a stejně tak snaha o izolaci Ruska jsou naprosto jasnými procesy, které mají obnovit sílu a moc takzvané, můžeme říkat, velkoněmecké říše, jenže má to jeden zásadní takový aspekt a apel. Určitě jste pochopili a poznali, že tihleti architekti té čtvrté říše jsou nějací divní.
To jste se určitě všimli. Že jsou takový nějaký podivní v tom, že si do vlastní země cpou a rvou nějaké Araby. Angela Merkel jako kádr, nikdo to nechápe. Jako, přece takhle by se nacisté nechovali, ne? No a tím se dostáváme vlastně k odpovědi na tu otázku, tedy kdo stál za nacisty a za NSDAP a za Třetí říši, jak kdo financoval a tak dále. No samozřejmě dům Sion, světový sionisté. Oni chtěli použít národní vlastenecké nacistické hnutí Adolfa Hitlera k prosazení svých systémů řízení. No ono to nedopadlo, protože všichni víme, že Adolf Hitler se vymknul spod kontroly světového sionismu stejně, jako se vymkl Josef Vissarionovič Stalin. Jistě víte, že i bolševici rok 1917 byla to židovská sionistická revoluce. Oni dali povel bolševikům v domu Sion v Londýně, protože Rothschild financoval návrat Ulianova z exilu do Ruska na začátku roku leden 1917. Oni mu to financovali a Ulianov měl provést revoluci, měl provést převrat a převedení veškerých majetků a národního bohatství Ruska pod hlavičkou revoluce do rukou Rothschildů. A to byl, kdo to prosazoval po provedení té revoluce, tak to byl Trotsky. On tím byl pověřený, že on to měl dokončit. No jenže se stalo něco jiného. Zemřel Vladimír Iljič Lenin. To je postava, kterou můžeme přirovnat k Donaldu Trumpovi. Je to postava, kterou můžeme přirovnat k Tomio Okamurovi. Je to postava, kterou můžeme přirovnat k takzvaný mesiáš. Ulianov, Lenin, měl ideje, vize rozdělení půdy rolníku, pozemková reforma, aby se Rusové, tehdy velmi chudí, protože tam byla chudoba za dcera, to bylo něco neuvěřitelného, tak aby konečně měli svoji vlastní půdu. To znamená, ty vlastenecké myšlenky z pohledu obyčejných Rusů, které skutečně jako můžeme ocenit, jakože to mělo pro ně tehdy nějaký význam. Jenže kolem Ulianova znovu, jako jsem říkal minulý pátek tady na rádi, kolem toho Ulianova byli nasáčkovaní lidé, všichni do posledního byli Židé. Všichni kolem dokola, kompletně kolem dokola. No a jenom jeden z nich se tam vymykal tomu systému řízení. Jakási obdoba generála Hinka Blošky. Obdoba. To znamená, měl určitou národní kotvu, nechtěl realizovat systém takzvaného trockismu, to znamená vyvádění národního bohatství Sovětského svazu do rukou Rothschildu. A tak po smrti Lenina, to znamená po smrti Mesiáše, uchopil moc a odstranil trockisty ze systému sovětského řízení. To znamená, uchopil moc v rámci onoho národního ukotvení, té národní kotvy. No a on, když zjistil, že trockisté jsou infiltrováni ve všech rozhodovacích procesech soudů, soudnictví, bank, armády, policejních orgánů, všude tam byli trockisté. Ruští generálové tehdy v rámci onoho trockismu například doporučovali, aby na území Sovětského svazu byly umístěné spojenecké jednotky tehdy spojenců. To znamená, oni říkali spojencům v tehdejší době, jakože je třeba navázat si dobré vztahy, které jako byly ukotvené na té ose souručenství a přátelství se západními šlechtickými rody, takže jako cizí prostě jednotky, že by měly být prostě na území tehdy Sovětského svazu, jako pomáhat ke stabilitě a tak dále. Samozřejmě to je něco podobného, jako když dneska generálové říkají, my bychom rádi ty americké základny tady u nás, jako říkají ty sprzněné polské elity, které nejsou vůbec elitami, my bychom chtěli nějaké americké jednotky tady na našem polském území. No to je stejný proces, jako byl tehdy po roce 1917 v Rusku v rámci
onoho nasunování trockismu. No ale Stalin do toho vhodil vidle. Odstranil generály, odstranil soudce, odstranil lidi z takzvaných národních komitétů, kteří byli infiltrováni trockismem, a nahradil je takzvanými lidmi, kteří podporovali, oni tomu tehdy říkali, takzvané hnutí Sovětu, to znamená pronárodní hnutí, lidové hnutí. No a proto měl Stalin po svém nástupu k moci tu gloriolu naprosto nedotknutelného boha, poloboha modly. Když on zemřel, tak prostě celý Sovětský svaz pro něho plakal, brečel. No a západní média to pomlouvala, plivala na to, že to je hrané, že to je zinscenované a že to předstírají a podobné lži a další. To nebyla pravda. Ti Sověti tehdy věděli, že s odchodem Stalina se začnou vracet systémy trockistického řízení, rovná se světového sionismu. A měli pravdu. Trvalo to de facto nějakých 35 let a Sovětský svaz skončil. A jaké byly nastartovány procesy v 90. roce, tedy po roce 92, to všichni vím. Ty procesy, které už za Gorbačova byly nastartovány, byly systémy rozvratu a vyvádění majetků z Ruské federace. To samé, co bylo naplánováno už v roce 1917, bylo realizováno po rozpadu Sovětského svazu. No a myslíte si, že co dneska? Jak je to nastavené? To znamená, Evropa, plán třetí říše nevyšel, takže čtvrtá říše. No a něco se změnilo. Už to nejsou nacisté, jsou to globalčiky a vidí, že když rozbijou jednotlivé národy v Evropě, tak budou kontrolovat procesy řízení. Jednotlivé státy se vzdají svých hranic, svého národního, řekněme, ukotvení, své identity a budou geneticky přeprogramováni s cizím a importovaným etnikem z Araby. No a takový prostor už nebude mít národní ukotvení, nebude mít potřebu ani, aby měl vlastní armády. Armády jsou zničeny, jsou zlikvidovány, staly se z nich expediční sbory, které pro jistotu byly odsunuty do cizích dalekých zemí pod nějakou záminkou ochrany nějakých hodnot, aby nebyly na území Evropské unie, tak byly přesunuty v rámci jednotek a expedičních sborů někam pryč do nějaké naprosto bezvýznamné země, někde v nějakém Afghánistánu. Aby nebyly doma. Proč? Aby nemohly chránit ty hranice. Jaký hranice se zeptáte, jako nějaký blbej se zeptá? No třeba před takovými lidmi, jako jsou různí černoši, propuštění z drážďanské věznice, kteří přejdou hranici a potom začnou někde někoho znásilňovat nedaleko Terezína. Tak třeba proti takovým, aby ti vojáci byli na hranicích. Chápete? A proč to ti politici dovolí? No, protože je to stejné jako s tím mojím pozastavením se nad tím, že na webu Facebooku SPD není vůbec nic o prolomení Benešových dekretů. Ze stejného důvodu. To znamená, je jim to úplně jedno, nebo dokonce jsou nějakým způsobem jinak finančně motivovaní, aby se o to nestarali a nezajímali. To znamená, že se sudeťáci vracejí k majetkům, aby si toho nikdo nevšiml, aby se o tom nehovořilo. No a pokud jde o jakési procesy řízení někde v nastavení směrem jakoby k Evropské unii a k tomu, že bývalí potomci SSáků de facto dneska budují nějakou čtvrtou říši, která přitom je postavená na úplně jiných základech a na jejím základech tohoto nového projektu mají zmizet státní hranice stejně jako ve třetí říši. Úplně stejně. Jenže tehdy Adolf Hitler ty hranice mazal a rušil a poural hraniční kameny pomocí síly na šesté prioritě, pomocí válečné priority. No, jenže dneska se to dělá jinak, na vyšších prioritách, na mediální, na první vzdělávací a tak dále, na bankovní prioritě, finanční. To znamená, ty hranice se bourají jinak a takovým způsobem, že ti lidé v těch zemích to sami chtějí. My chceme volný pohyb přes hranice. My chceme volný pohyb osob, zboží,
služeb a majetku. No a kdo to prohlašuje? No, přece ty alternativní strany, ne? Marine Le Pen, Národní shromáždění, Liga Severu, Matteo Salvini, SPD, Tomio Okamura. Ti všichni chtějí reformovat Evropskou unii, čtvrtou říši, a chtějí zachovat volný pohyb osob, zboží, služeb a kapitálu. A to je co? No to je přesně jako ve třetí říši. Jedna měna, že? Jeden systém řízení, globalizované zboží, německé zboží, jeden rajch, jedné hranice okolo říše a uvnitř volný pohyb, volný prostor. Takže je to stejná myšlenka, ale realizovaná úplně jinými cestami a trochu jinými způsoby. Jinak je to úplně stejné. No ale důležité je, že jak za realizací třetí říše, tak i za současného systému řízení stojí za tímto procesem stejné zdroje, stejné nadnárodní mezinárodní organizace světového židovstva. Protože všude najdete v těchto procesech peníze světových sionistů. V každém jednotlivém bodě. Když se podíváte do každého zdroje, každé neziskovky, která prosazuje migraci, najdete je tam. Najdete tam Soroše. Jeho napojení na Rothschild. Najdete je tam. Když se podíváte na všechny politické strany, které prosazují větší integraci do EU, najdete tam různé dárce zase napojené na světové sionisty. Znovu. To znamená, jak se proti tomu bránit. No, v globalizovaném světě už velmi těžko, protože pokud někdo je závislý na takových orgánech, jako je Evropská centrální banka, no tak proti tomu už se nemůžete bránit. A zvláště pokud u ní jste dokonce zadluženi prostřednictvím takzvaných státních dluhů. Stát si půjčuje od sionistů, tím se stává vazalem, no a už nemůže vystoupit z realizace čtvrté říše. Nemůže říct natvrdo, my chceme vystoupit z EU, už to říct nemůže. Může maximálně říct, že chce reform EU. No a čím je to dané? A jakým způsobem tohle to potom lze řešit? No, víte, to je potom těžké, protože jestliže jednotlivé národní kotvy v podobě vlasteneckých politiků mlčí ve chvíli, kdy soudci vrací majetky bývalým SSákům a Henleinovcům a lidé mlčí, tak je hotovo, je vymalováno a je konec. Takhle je to třeba říct. Však my jsme dostali dneska do redakce hned dva e-maily. Oba dva se týkaly stejné věci. Ptali se na Facebooku SPD, Tomia Okamury, proč strana nezaujala stanovisko k prolomení Benešových dekretů u soudu v Hradci Králové. No a oba dva si nám stěžovali, že jejich dotaz byl na Facebooku SPD smazán a byli oba dva zablokováni. No a dámy a pánové, tím je to dané. Tím je vymalován. Takže jediné, co můžete ještě udělat, je zkusit a obrátit se na skutečně vlastenecké strany, dát důvěru jiným partajím, jiným politikům, ať už je to Národní demokracie, nebo je to Dělnická strana, nebo Aliance národních sil, nebo některé další alternativní partaje. Můžete to zkusit a doufat, že v nich už nejsou naháčkovaní a nasáčkovaní zase nějací budulínkové a šíbři. Že už tam nikdo nebude, že ty strany jsou čisté. Já tak zase naivní nejsem. Ve chvíli, kdy začnou tyto strany získávat větší podporu, okamžitě se tam nasáčkují a nasypají takzvaní budulínkové z různých jiných partají a stran, kteří tam budou škodit takzvaně zevnitř. Úplně stejný proces, je to naprosto jasné. Ale teď nemluvíme o volbách, teď nemluvíme o tom, koho volit, protože to si každý musí udělat sám a rozmyslet sám, ale musíme okomentovat a musíme si uvědomit, jak nebezpečný proces je, když ve chvíli, kdy justice začíná vracet majetky
bývalým henlajnovcům a řekněme aktérům Wehrmachtu, takže nikdo z politických orgánů, od kterých byste to čekali, od takzvaných, řekněme, alternativních stran v parlamentu, nebo té alternativní jedné, tak nepřicházejí vůbec žádné reakce. A to je takové to největší zklamání tohoto týdne, nebo je to spíš největší šok tohoto týdne, protože ono to ukazuje, že procesy jsou opravdu postoupené do takové míry a tak daleko, že i ti sudeťáci můžou říct, máme v podstatě hotovo. Protože Češi jsou vaření. Češi se nechali po 30 letech dokonale uvařit a jejich soudci, ti mladí, kteří na první prioritě byli vychováni po listopadovým školstvím, nám dnes vrací majetky. A tím je to dané. První priorita, jsme znovu u toho. Proč je tak důležité? Proč je tak nebezpečné? Výchova ve školství. Takže tímhle tím bych to ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, a hned se pustíme do dalšího tématu. Tak já bych ještě raz zvládl o minimálně dvě témata. Podíváme se právě na toho Afričana, který znásilnil 16-letou školačku, a potom se ještě podíváme na Angelu Merkelovou, která trpí Parkinsonovou chorobou pravděpodobně, tak abychom to stihli. Takže v úterý 18. června byla znásilněna 16-letá dívka z Terezína na Litoměřicku Afričanem. Znásilnění se odehrálo na poli u Lukavce na Lovosicku v severních Čechách. Ale vynořil se další incident v rámci těchto muslimů, kteří prý nejsou v České republice. Hodně těžce zřejmě nesl rozchod se svou českou partnerkou 32-letý Egypťan z Brna Mustafa Fatý Ibrahim Aldavini. Tento muslim totiž plánoval její vraždu. Mluvil i o vraždě jejího údajného nového přítele, přičemž se scháněl po pistoli, případně po výbušninách. Jenomže ho před akcí zadržela policie. Přestože mu hrozilo až 20 let vězení, krajský soud v Brně se nad ním slitoval a potrestal ho jenom 6 lety za mřížemi. Tak bez ohledu na to, že tento skutek znásilněné školačky u Terezína u Lukavce se stal přesně v ten týžden, ve kterém byly prolomené Benešovy dekrety, tedy 18. června, takže překreslení toho mediálního informačního pole je více než jasné. Ovšem tento skutek se prostě i tak stal. Jaké informace VK jste zjistili přímo od německých úřadů? Protože to na celou záležitost vrhá nové světlo. Dotyčný Afričan nebyl nelegálním krimigrantem, protože všichni politici tady nechtějí pouze ilegální migraci, ale ta legální jim tím pádem asi nevadí, nebo já nevím, tak nevím, proč tak vyvádějí kolem toho, protože tento migrant byl naprosto legální a proti tomu dotyční politici nevystupují, nějak se nevymezují. Takže co jste zjistili, jaký měl pas tento krimigrant, který u něj našli? No, já říkám, tohle to je prostě ten příklad a jasný případ toho, jakým způsobem se dnes překresluje informační pole o tom, jaký problém vlastně představuje migrace. Není to už vůbec o nelegálních migrantech, je to pouze o těch legálních. My jako redakce samozřejmě jsme se na to dívali, protože je to naprosto jasná kauza, takže jsme se obrátili tady na německé ministerstvo spravedlnosti, na tiskový odbor, a oni velice ochotně nám na to poslali odezvu. Tento migrant je se nachází na území Evropské unie s povolením pobytu, které vydalo české ministerstvo vnitra. Z tohoto důvodu byl po svém propuštění ráno v Drážďanech, tedy před 2 dny, propuštěn a byl mu udělen vlastně papír, ve kterém je vyhoštěn z území Německa. No a teď, co se začalo odehrávat? V českých médiích se začalo psát, že migrant přišel od někud z Německa, byly tam detaily v časopisu nebo v novinách Deník, nebo Chomutovský deník, to znamená, tam to bylo uveřejněno, že vlastně ta hlavní informační stopa, to znamená, že on přišel z Německa, přišel z Drážďan a na poli u Lukavce nebo v Lukavci nedaleko Terezína, že znásilnil 16-letou dívku. To znamená, vypadalo to takovým způsobem, jakože je to nějaký prostě nelegální migrant, kterého německé úřady takzvaně volně vypustili, protože asi nevěděli,
co mají dělat, to znamená takzvaný šlendrián model, a tím pádem za všechno jako může německá strana, to znamená, že německé úřady a německé precizní systémy policie a soudu zkrátka jsou asi nějakým šlendriánem prostě postižený a pustili nějakého nebezpečného migranta do České republiky. To samozřejmě nesmysl pro Boha. Takže on má povolení k pobytu v České republice a vrátil se logicky po svém vyhoštění tady odtud z Německa do svého původního místa, kde má legální schválený pobyt. Policejní hlídka ho odvezla na hranici Německa. No, takže byl vyhoštěn. Byl vyhoštěn kam? No, teď otázka kontrolní. Proč nebyl vyhoštěn do Polska? No, protože v Polsku nemá povolení pobytu. Proč nebyl vyhoštěn například do Francie? No, protože ani ve Francii nemá povolení pobytu. No takže proč ho vysypali na území České republiky? No, protože má povolení pobytu na území České republiky. A to jsme se museli dozvědět až od ministerstva spravedlnosti tady německého. A tím je to dané. Tím je to vyřízené. No, hotovo. A teď, jaká komedie se teď odehrává v České republice? V České republice se teď mlží způsobem, který opravdu nemá obdoby. Co jsem se díval na české informační portály, tak Hamáčkovo ministerstvo vnitra to mlží tím, že byl zadržen, že byl zatčen, že je ve vyšetřovací vazbě, ale že nebude vyhoštěn, protože bude s ním vedeno nějaké jakoby trestní řízení za to znásilnění a tak dále a tak dále. No, z jasného důvodu nemůže být vyhoštěn, když má povolení k pobytu. No, protože o tom se samozřejmě bude rozhodovat na uzavřeném jednání. Soudním jednání. No, protože to je utajovaná skutečnost, že se jedná o migranta, no, který má povolení právě v Česku k pobytu. Tím je to dané. No, a kdo nechává tisknout ty desítky tisíc víz v České republice? Ministerstvo vnitra. Vše jsme o tom přinesli články. Ty jsi o tom také měl povídání, Vítku. Však jsme o tom psali, hovořili jsme o tom. Všichni to vědí. No tak čemu se divíte? No a komu myslíte, že se vydávají ty víza? Americkým jaderným raketovým inženýrům z Las Vegas? Ne. Pro ty nejsou ty víza určeny. Jsou určený pro Afričany, Araby, mladé muže z rovníkové Afriky, ze Zairu, z Mali, z Gambie, tady z těch z Nigeru, tady z těch zemí, rovníkové Afriky, no a ti zaplavují Evropu a dostávají pobytová víza v různých zemích. No a protože se v těch zemích se jim nelíbí, no kdo by chtěl asi z těch Afričanů skejsnout, že jo, v zemi takzvané rozvojové. Podle JP Morgan už od roku 2017 je Česká republika znovu rozvojovou zemí. To jste možná četli ten článek. No, ta ratingová agentura. No, kvůli nízkým mzdám byla Česká republika převedena ze zemí rozvinutých do zemí rozvojových. No takže kdo by chtěl být někde v nějaké takovéhle zemi? On přijde do Evropy, ten migrant, on očekává vysoké dávky, které nedostane, nebo ne v té výši, jak se představuje, no tak proč, co on by dělal na území České republiky? Dostane pobyt a i hned tradá sem do Německa. No. Tady se podílel na trestné činnosti na území, protože nám uvedli, že na území vlastně celého Saska, takže na trestné činnosti několikrát soudně trestaný, no a byl vrácen jakoby do místa svého působení. A tu si ještě vezměte, jakým způsobem jsou tady německé soudy zblbnutý, že za normálních okolností, když ten migrant má někde trvalé nebo trvalý pobyt nebo povolení k pobytu v nějaké jiné zemi, tak oni ho nedeportují hned. Pozor, pozor, tady to tak zase není. To je jinak, to funguje úplně jinak. Já vám to vysvětlím, abyste tomu rozuměli. Když dostane jakýkoliv cizinec, který je někde z nějaké Afriky nebo z Asie, dostane
povolení pobytu na území jedné členské země Evropské unie, tak se může volně pohybovat po všech zemích 28. Naprosto volně. Trvalé bydliště tedy v rámci toho pobytového povolení má tedy na území jenom té jedné země, ale volně se může pohybovat po celé Evropské unii. No a když někde spáchá nějaký trestný čin, no tak v té zemi je odsouzen, tam si třeba, já nevím, odsedí nějakých pár měsíců, nebo já nevím jak dlouho, a potom je propuštěn, tak oni ho nedeportují do země jeho původu, no protože k tomu ani není důvod. Protože oni mu zkontrolují papíry a oni zjistí, že není důvod pro deportaci, protože není na území Evropské unie ilegálně. Takže znovu musím zopakovat jednu věc. Deportovat někoho je možné pouze v případě, že se zjistí u něho, že nemá povolení k pobytu na území žádné členské země Evropské unie a zároveň místní příslušný soud v zemi, kde je migrant zadržen, nepovolí a nepřizná, neuzná azylový status takovému migrantovi. Až teprve po proběhnutí těchto skutečností je možné daného člověka z Afriky takzvaně deportovat. Teprve až poté. No ale tady v tom případě to bylo úplně jinak. On zkrátka přišel z České republiky, on tady dělal bordel, odseděl si v Drážďanech nějaký trest, byl propuštěn, no a trada, byl vyhoštěn z Německa do země, kde má povolení pobytu. No a to je jaká země? No to je Česká republika. Tím je to vyřešené, tím je hotovo. No a teď se hledají jakoby nějaké věci, jak to ututlat. Jak to za ten koberec, kde už je tolik bordelu, že se to vlní, ten koberec už se vlní, kolik je tam zameteno bordelu pod ten koberec, tak jakým způsobem to v České republice ututlat s tímhletím černochem od někud, já nevím, z Mali, prý údajně z Mali, ale pozor, další absurdita, oni prý neví, odkud prý pochází. No, to je potom problém. Když má udělený pobytový vízum a oni neví, odkud pochází, no samozřejmě to není pravda. Jistě, že oni vidí moc dobře, odkud pochází. To je mlžení. Proč? Z jakého důvodu? No mlžení kvůli tomu, aby Hamáčkovo vnitro nebylo za debily. Což jako to asi moc nepomůže, ale zkrátka jde o to, že oni se snaží tvářit, jako že ten člověk pro ně je cizinec. Že ho neznají, že o něm neví. No ale samozřejmě, že to není pravda, protože tohle to už jako přesahuje určité meze únosnosti, no ale chápete, znovu jsme u toho, Česko snese všecko. Takže ano, prý 12 migrantů a víc jich v České republice není. No a jak, co teda potom? No potom to znamená, že policajti v Sasku vozí jakési nějaké africké migranty jen tak z plezíru na hranice s Českou republikou. Tam je prostě vyhodíme, tam je vykopneme, ať se o ně postarají. A takhle je to jakoby tlumočeno i českým mainstreamovým a bulvárním serveru. Aby si mysleli, že ty Němci jsou takový šlendriáni, že vezmou nějakého nelegálního migranta a vysypou ho v České republice na hromadu. Takový chucpe. Oni vědí o každém jednotlivém migrantovi. Vědí o něm první poslední, to znamená, kde má pobyt, vědí o něm, kde dostal povolení pobytu, odkud pochází a tak dále a tak dále. Kdyby to o něm nevěděli, tak skončí tady v německém azylovém zařízení, kde německá BND o něm bude zjišťovat všechny podrobnosti. Ten proces je velice dobře známý, jak to probíhá. Protože BND ty lidi prověřuje, oni jim berou otisky prstů, berou jim DNA, zjišťují jejich původ a tak dále a tak dále. To znamená, že kdyby byl skutečným migrantem, tak místo propuštění z Drážďan by byl převezen do jednoho z těch azylových center, které má tady vlastně na starosti. Oni to dělají vlastně v Holportu s ministerstvem zahraničí a jsou v tom se v tom neziskovky, tady německý neziskovky zapojený, takže oni je takzvaně snaží se o ně postarat v tom azylovém řízení a i potom v rámci takzvané té integrace.
Jenže tady to bylo úplně jinak, tady všichni víme, jak to bylo, takže ano, oni jsou prostě zavřený, oni je vrátí do země, kde mají povolení k pobytu, znamená do České republiky, no a ten migrant v tom vězení zkrátka tu ženskou neměl, no a tak šel prostě někde, kde uvidí první, někde na poli a tam na ní skočil a tam jí znásilnil. No protože v Africe se to tak dělá, tam je to normální. No a tady on je v Evropě. Tady on neví, jak to chodí. No a teď je problém to vysvětlit občanům, jak je možný, že teda něco takového se vůbec děje v Evropské unii. No protože Němci mají v tom naprosto jasno. To znamená, tady je váš migrant, tady ho máte. No a Hamáčkovo vnitro se na to kouká, teď jak to ututlat, že jo? No a tím je to dané. Chápete? No a proč? Otázka. Proč Angela Merkelová v roce 2018 minulé jaro usilovala, volala Babišovi a říkala mu, nesmíš utvořit koalici s SPD. Nesmíš. Nesmíš je vzít do vlády. A on musel potom Babiš jít a udělat koalici s ČSSD. No a ČSSD ta dělá teď takovýhle věc. To znamená poskytování různých azylových povolení různým zvláštním lidem z různých afrických zemí. No, tím je to dané. No, takže, tak, takže tohle je výsledek. A jako občané, no podívejte se, já vám řekl, však jsme to mluvili o tom v souvislosti s tím autobusem a tím zájezdem, nebo co to bylo, v tom Karlíně, teď před týdnem to bylo, ta kauza. To znamená, tam zastavil autobus, vysypal prostě cizince, mezi nima černoši z rovníkové Afriky. Někdo říkal, že jsou to Indové. A tam, když se podíváte, tam vidíte minimálně dva černochy z rovníkové Afriky, černý jako uhel. Tak lidi dokonce ještě omlouvají, dámy a pánové. Já jsem se díval na ty diskuze na Aeronet. Dokonce ještě omlouvají, že to byli jenom nějací zájezdníci někde do nějakého divadla, kde se bude to představení hrát a odehrávat až 24. tady toho měsíc. No tohle to je kauza stará 3 týdny. Takže lidé ještě hledají jako pro ně omluvy. No a tím je to dané, protože oni už řeknou, tam je plno tady těch cizinců, nám to nevadí, když jich je tam plno. No já věřím tomu, že je to možné, že v tom Karlíně je tak černo, že tam už prostě to někoho takzvaně nepřekvapí. Je to možný, samozřejmě. No ale na té alternativě by lidi měli být v pozoru, měli by být zalarmováni a měli by hlásit všechny výskyty tady těch cizinců, protože někdo z nich může být přesně takový nebezpečný element, jako tenhle ten černo, který znásilnil mladou dívku na poli. Chápete, každý z těch černochů je potenciálním hrozbou. Každý z těch cizinců, tedy z těch zemí, které jsou takzvaně ještě, řekněme, takovým způsobem civilizované, jako jsou třeba země v Evropě. To znamená, ta necivilizovanost se přenáší s těmi migranty z jejich domovských zemí sem do Evropy. No a aby tomu byla daná facka a takzvaná třešnička na dort, no tak pan Hamáček jako ministr vnitra i hned vyskočil a i hned měl tiskovou konferenci, kde varoval, že policie bude sledovat nenávistné výroky proti tomu černochovi, protože se na Facebookích objevují velmi jadrné výrazy, že ten černoch by si zasloužil, já nevím, o někde takhle a takhle a prostě, že to bude prostě prý policie sledovat, že kdo má nenávistné výroky a tak dále a tak dále. To znamená, i hned se aktivizoval, aby začal ochraňovat. No když ministr vnitra ochraňuje násilníky, kteří znásilní české ženy, tak nemá v pozici ministra vnitra co dělat. Má být okamžitě vyhozen. Jenže Andrej Babiš to nemůže udělat, protože by ohrozil svoji vlastní vládu. On sám má teď knedlík na hlavě. Kvůli všem těm Agrofertům a dotacím a tak dále a tak dále. No a tím je to dané. Takže bychom se měli udělat co? Měli bychom se vrhnout do náruče nějaké té poctivé strany, té alternativní, aby oni měli podporu a více síly. No a potom zjistíte, že ta strana, která by jako měla mít tu alternativu na své straně,
tak není schopná se vyjádřit ani k prolomení Benešových dekretů. No a co? Tak to zjistíte, že jste úplně v pr a tím je to dané. Takže ztráta iluzí, deziluze samozřejmě, některý lidi se na to úplně vykašlou, jdou se opít, ožerat, protože je pátek, že jo, všichni, aby jsme zapomněli. No a tím je to dané. No to je mimochodem řízení na páté prioritě, chemicko-biologická, alkohol, drogy, cigarety, to znamená otupení smyslu, schopnost lepšího řízení národu. Čím více ožeralý národ, čím více sfetovaný, zdrogovaný, čím více ovlivněný na imunitě, hormonálně neplodný a tak dále, tím lepší pro jejich řízení jednotlivý národ, ovládání procesu. Protože lidi rezignují na základě chemicko-biologického řízení. To znamená, chcete, aby se lidi nevrtali do politiky, tak jim dejte chlast, dejte jim cigarety, dejte jim drogy, dejte jim návykové látky, dejte jim pilule, tablety, změňte jim hormony v těle, aby se chovali jinak a byli apatičtí, neteční k politickým procesům. No a ono to funguje. Konec konců, když národ nedokáže reagovat ani na prolomení klíčových Benešových dekretů, bez kterých národ existovat nebude, pokud budou odstraněny, no tak tím je to dané, tím je to vyřízené. Tímto bych to ukončil, jenom jako cynické konstatování probíhajících procesů. Předal bych ti slovo, Vítku, pustíme se ještě do jednoho tématu. Tak ještě během 7 minut VK stihneme další téma, a to, že Angela Merkelová trpí Parkinsonovou chorobou. Její nekontrolovatelný třes během vojenské přehlídky při vítání Volodymyra Zelenského, nového ukrajinského prezidenta, ukazuje na pokročilou fázi nemoci tlumenou neuroleptiky. Byly podniknuté pokusy svést to na dehydrataci, to jsme tady zaznamenali médii, a tímto ten třes omluvit. Nicméně dehydratace tělesný tremor nevyvolává, nad čemž se shodli mnozí lékaři. A už je tedy jasné, proč Angela Merkelová před časem oznámila, že už nebude příště kandidovat a odejde do politiky důchodu. A jedná se o tedy dědičnou linii rodiny po Adolfu Hitlerovi, protože matka vůdce Třetí říše Adolfa Hitlera vypadala právě doslova jako Angela Merkelová. Přisuzuješ to VK náhodě, nebo bychom tam mohli hledat jisté souvislosti v rámci těchto spekulací? No, já si myslím, že tohle je pouze jenom jako asi ukázka toho, že když jednotlivé kádry řízení globalizace už takzvaně mají po expirační době, tak začínají projevovat velmi nápadně podobné, řekněme, klinické obrazy, jako měli jistí vůdcové jistých říší během druhé světové války. Konec konců, všechny ty informace, které přicházejí, tak ukazují na to, že jsou velké otazníky vůbec na té historii Angely Merkel. Totiž, o co jde? Před rokem 89 Angela Merkel měla velmi zvláštní historii, protože nikdo de facto nemá žádné informace z jejího soukromí. Jediné, co je dostupné... Tak Štázy tak... je dostupné, že jo, Štázy. A pozor. Dokumenty Štázy, to je, jako kdyby si se odkazoval na svazek S a svazek X komunistické STB. To jsou svazky, které jsou v dispozici a v kontrole jiných elit, řídících elit, které takzvaně měly být jakoby zničeny a dneska jsou používány k řízení české opozice a českých koalic a tak dále a tak dále. Znamená František Mrázek a jeho přístup ke svazkům S a X. Komunistické STB, to bylo na jinou diskuzi. Pozor, nástroje a dokumentace Štázy je dneska ve vlastnictví amerických tajných orgánů, americké CIA, všechno bylo odevzdáno Američanům. To znamená, tam jsou svazky, ze kterých oni ovládají Angelu Merkel a vydírají jednotlivé německé politiky. Pozor na tyhle ty svazky. To jsou systémy řízení, to jsou olova, po kterých oni šli jako první vůbec. To bylo na jinou diskuzi. Ale Angela Merkel je dnes nastavená způsobem, že ona končí. Ano, se spekulovalo proč, že by jako kádr selhala, když má takové vynikající v uvozovkách výsledky s nasunováním migrantů a s potlačováním německých pronárodních organizací, proč by ji odvolávali. No, ono se ukazuje, že trpí velmi vážnou nemocí. Ten její třes, ten tremor, který ji postihl v Berlíně, teď, když ona vlastně měla na státní návštěvě prezidenta Ukrajiny Volodymyra Zelenského, tak ukazuje,
že ona trpí Parkinsonem. No, konec konců dostali jsme taky reakci od jednoho lékaře, fakultního lékaře, který to tady to označuje prostě za projev v pokročilém stádiu celotělového tremoru. Konec konců bylo vidět, že jí to vychází, ten třes jí vychází z rukou a hýbe celým tělem. To znamená od rukou směrem do těla. Kdyby to bylo obráceně z těla do rukou, tak by to mohla být jiná nemoc, ale tohle je od rukou směrem do těla, ze zdola směrem do těla do ramen a potom dolů. Takže pokročilá fáze Parkinsona. No a je samozřejmě tlumená, dneska máte vynikající léčebné postupy na tlumení projevu Parkinsona. Oni ji samozřejmě dokážou nadopovat takovým způsobem, aby tyto průvodní jevy nebyly viditelné, znatelné za normálních okolností. A právě u Parkinsona se někdy často jakoby zaměňují některé věci společně s Alzheimerovou chorobou. Mnoho lidí zaměňuje Alzheimera s Parkinsonem z mnoha důvodů, ale pozor na to. Při Parkinsonu dochází k oslabování o něch ovládacích reflexů vlastního těla, ale nedochází k procesům mentální demence. I když samozřejmě v některé fázi, v pokročilé fázi, že to může ovlivnit i, řekněme, některé pohybové nebo pohybová ústroj do takové míry, že se to podobá demenci, mentální demenci, ale pozor, to tak není. Vůbec ne. To se týká Alzheimera. Alzheimer, ano. Ten ovlivňuje mentální procesy myšlení a vnímání. A nikoliv Parkinson. To znamená, ona dokáže mluvit. Ona dokáže mluvit, ona dokáže mít projevy, proslovy, stejně jako měl Adolf Hitler, naprosto bez problémů. Ale když jí chytne záchvat třesu, tremor, tak ona to nedokáže ovládat. To znamená, že znovu, ta její historie před rokem 89. K dispozici jsou jenom fotografie z jejich školních let, jenom útržkovité. Ze střední školy v podstatě byla snaha i německého bulváru dostat se k fotografiím z dřívější doby, ty jsou prakticky nedostupné. Angela Merkel je neuveřejňuje, nechce je poskytovat. Takže tady ty fotografie se dostávají do německého tisku jenom ze třetích zdrojů od jejich spolužáků a tady je problém. Ono se ukazuje, že Angela Merkel v podstatě je dokonale dohledatelná ke střední škole. Tam je dohledatel. Ale před střední školou její historie je jedna černá díra. Nikde nejsou k dispozici její fotografie z rodiny. Z Vánoc, z oslavy Vánoc, ze společné dovolené, z nějakých, já nevím, domácích radovánek, někde prostě, já nevím, někde na dětském hřišti s rodinou a tak dále. Žádné takovéhle fotografie k dispozici prostě nejsou. Zatímco u většiny politiků najdete, o nich, když si podíváte, tak politici uveřejňují všechno až do svého útlého dětství, jak vypadali a tak dále, a tak dále. U Angely Merkelové vůbec nic. No a tohleto vyvolává jeden velmi jasný a viditelný vykřičník. Naprostá podoba a schoda s Barackem Obamou. U Baracka Obamy je to úplně stejné. Pochybnosti o jeho autenticitě, jeho občanství, americké občanství, jestli opravdu se narodil na Havaji, anebo není vůbec Američanem a tak dále, tak dále. No a on poskytl médiím také své fotografie z minulé doby, z doby, kdy byl na střední škole a pracoval v Chicagu pro dobročinné organizace, takže fotografie z doby středoškolských studií a potom z fakultních studií, tak ty on publikuje, ale nikoli v své dřívější fotografie. Dámy a pánové, nikoli v své dřívější fotografie z vlastní rodiny. Nejsou dostupné. Ani v případě Baracka Obamy, ani v případě Angely Merkel. No a proč? Z jakého důvodu? No, jedna věc, velmi důležitá. A teď vím, že budu zacházet hodně daleko, mě které to vyděsí. Podívejte se na film, který se jmenuje, on je i s titulkama, myslím, ale teď si nejsem jistý, ale pokud umíte anglicky, tak to bude bez problému. Ten film se jmenuje Above Majestic.
A tam najdete odpověď, jak je možné, aby někdo byl potomkem Adolfa Hitlera, vůdce Třetí říše, a zároveň, aby měl ve svých dokladech datum narození 1954 a byl stále mladý. Relativ. Jak je to možné? Tam najdete odpověď. Je to šokující. Ale samozřejmě reálné. No a my se musíme podívat na to, že moc, která, řízení, která dnes vlastně je používána u těch vyšších procesních elit, tak jste si určitě všimli, že oni dokážou určité zázraky, které jsou za hranicí představivost. To znamená, oni dokážou například udělat a vytočit peníze na spekulaci na burze, když přesně znají, co se stane s akciemi za 1,5 hodiny, aniž by měli přístup do interních systémů burzy. Vědí, co se stane. To znamená, že takhle oni vydělávají peníze světové elity. No jak je možné vědět, co se stane za 1,5 hodiny? Odpověď najdete právě v tom filmu Above Majesty. Oni tu technologii už mají. Zcela jednoznačně jsou na to i důkazy, že tyto lidé vydělávají neskutečné peníze na takzvaných obratových transakcích, takzvaných swapových indexů, na forexové burze. Vědí přesně, jakým způsobem poroste tahle nebo tahle měna během několika příštích minut a tak dále. Oni se dívají na hodinky, to je taky jeden zajímavý pořad. Oni se dívají na hodinky a zmáčknou tlačítko na forexovém počítači přesně, když se na hodinkách objeví nějaké určité datum, a v tom okamžiku udělají nabídku a buď prodají, nebo koupí. Vůbec se nedívají na displej, jak tam roste ten graf nebo padá ten graf ceny, dívají se na hodinky. No, takže proč, z jakého důvodu? No, protože vědí přesně, kdy, v jakém čase mají zmáčknout to tlačítko na tom forexovém počítači. A kdo jim to řekl, v jakém čase? Kdy bude ta cena v budoucnu největší? No, tohle to už je téma, které najdete v té mojí nové knize, já tam také rozebírám procesy časového řízení. To bude, myslím si, velmi zajímavé. A určitou ochutnávku, nebo jenom náznak, protože ten film je mimochodem velice jenom jako plitký, bohužel. Já jsem očekával, že v Above Majestic, že uveřejní daleko víc dohloubky některé věci, ale jsou tam velice plitce, jenom povrchně, tak až jako bulvárně předestřené. Takže v té knize já to rozumím trochu víc. Hlavně tedy systém časového řízení. Tak bude to asi velmi zajímavé pro vás. Každopádně pokud vás to osloví, tak jako dopředu se můžete předpřipravit, asi takhle bych to řekl, když se podíváte na ten film Above Majestic a uvidíte vlastně systémy z jiného pohledu, protože to určitě vyrazí dech. A právě Angela Merkel a Barack Obama, jejichž historie jsou nedohledatelné před jejich důvěryhodně, pozor, zdůrazňuji důvěryhodně dokladovatelné před jejich například středoškolskými studii, tak odhaluje určité takzvané procesy časového řízení. Kádry z minulosti pošleme do budoucnosti. A obráceně. Co se stane v budoucnosti, ovlivňuje minulost. Což trošku může znít jako nesmyslně, jakým způsobem budoucnost by mohla zpětně ovlivňovat minulost. No, to už jsou jisté paradoxy v kvantové fyzice. Události z budoucnosti ovlivňují události v minulost. A to by bylo na jinou diskuzi. Já se o tom trochu více rozepisuji právě v té nové knize, ale jak říkám, tohle to je důležité pro ty lidi, kteří se chtějí více ponořit do procesu světového řízení. Není to třeba zajímavé pro lidi, kteří se zajímají o takzvanou plochou politiku, to znamená tu povrchovou. To znamená, že někdo o někom řekl, Kalousek řekl Babišovi, že je debil. Jo, to je ta povrchová politika. Psát o tom článek nemá smysl. Ale
zajímat se o ty procesy řízení zevnitř a hodně opravdu do hloubky. Takže já bych to v podstatě jakoby uzavřel nebo shrnul tím způsobem, že Angela Merkel a její nemoc je do značné míry velmi pravděpodobně odvozená od nějakých dědičných, řekněme, dispozicí z toho důvodu, že existuje velmi vážné podezření, že ona je potomkem, řekněme, bývalého vůdce Třetí říše. Časově to ale nedává smysl z našeho reálného pohledu, protože ona by byla teď už velmi stará. Jí by bylo více než 80 let. A ona oficiálně na 80 let nevypadá. Ona má v papírech, že je narozená v roce 1954. Nicméně, abyste pochopili procesy časového řízení, tak byste museli se více o toto zajímat, podívat se na film Above Majestic, podívat se na některé věci ohledně kvantové fyziky, co dneska je možné, co není možné, a potom se na to budete dívat úplně jinak. To znamená, lidem, kteří nejsou zasvěcení, není možné vyprávět něco o, řekněme, těchto časových mostech, protože to by bylo velice už opravdu za horizontem možností pochopení. Nicméně, já jsem to schválně publikoval na Aeronetu jako takovou jakoby provokaci, aby lidé, kteří se o to zajímají, aby se o to začali zajímat ještě hlouběji. A pokud se mi to povedlo, tak jsem velmi rád, protože je důležité, aby lidi začali otevírat, řekněme, své obzory, vědění všeho, co je už v dnešní době opravdu možné. To znamená, aby byli otevřeni novým variantám chápání a vnímání reality. Protože mnoho lidí ze systému klasického školství vychází ze škol s určitým omezeným vnímáním toho, co je to realita. Velmi brutálně omezeným vnímáním reality. Lidé ignorují takové věci, jako jsou například déjà vu. Lidé ignorují věci, jako je premonice, předstucha. Nedokážou kontrolovat některé vnitřní procesy, kdy najednou si něco myslí a přenáší myšlenky někomu jinému. To znamená, kdy se vám někdy stane, že na něco myslíte, zahájíte hovor a druhá osoba vám se zděšením řekne, no zrovna o tom já jsem teď právě chtěl s tebou mluvit. A lidé toto označují za náhody, jakože to vzniká tak nějak jako náhodně, spontánně, bohužel tak to, nebo ne bohužel, ani bych neříkal bohu dík. Zkrátka realita je taková, že toto nejsou náhody. Toto jsou jiné fyzikální procesy na úrovni jiných procesů řízení, které jsou elitami velmi dokonale používány k řízení celých skupin obyvatel a dokonce národ. Tyto schopnosti. Takže to by bylo na jinou diskuzi. Opravdu přetahujeme, máme 21:10. Já to musím velmi rychle ukončit. Angelu Merkelovou necháme dál jejím zdravotním problémům, dáme si jednu písničku v přestávce a potom bychom se hned pustili do telefonických dotazů. Co říkáš, Vít? No přesně to jsem VK myslel, že mi navrhneš, že dáme jednu písničku, tak to je vidět, jak jsme se hraní v rámci synchronního myšlení. Já si dělám trošku legraci samozřejmě. Ale mám jenom tři stručné, velmi stručné poznámky. Jednak ten Above Majestic, tak ten film, pokud na tom režiséři, producenti a tak dále chtějí vydělávat, tak samozřejmě musí být trochu plytký, aby tomu v podstatě rozuměli širší masy, aby to nebylo pouze pro jakousi vybranou skupinku menšinových diváků, kteří se o to zajímají do hloubky, protože na tom by přímo nevydělali, tak trošku jako to musí, řekněme, spličtět ten film. Další poznámka, Angela Dorothea Merkelová se narodila v Hamburku 17. července 54, přesně jak si uvedla, hamburský rušní přístav je dnes vyhlášenou baštou levicových aktivistů, tam, kde se ona narodila. No a poslední poznámka od smutného klauna na YouTube, reakce na naše povídání. Cyklon B se u nás stále vyrábí, ale pod názvem Uragan D. Uragan D, tak nevím, třeba nám k tomu někdo řekne ještě něco více v další hodině. Takže to je všechno, Martine, dáme písničku a potom se vrhneme na posluchače, respektive posluchači na nás, tak. Tak, a já jsem vám teď navrhl, jestli bych mohl přečíst místo písničky, jestli si chcete vy dva dát pauzu, já jsem teď dvě hodiny mlčel, že bych přečetl text petice za vyplacení dlužných válečných reparací Spolkovou republikou Německo, kterou jsme objevili.
včera. Co vy na to? Tak můžeme klidně. Jo. Máme místo písničky. Jasan, dobře, fajn. Máte pauzu, já tady přidržím hovor a jdu na to. Tak, dámy a pánové, místo pauzy já vám zpívat nebudu. Koukneme se na www.petice24.com a tam už hledejte petice, tedy za vyplacení dlužných válečných reparací Spolkovou republikou Německo. Tak, je to petice pro Českou republiku a také za zákaz veškerých akcí sudeto německého krajského sdružení na území České republiky, tedy podle listiny článku 18 listiny základních práv a svobod a zákona číslo 85 z roku 1990, sbírky zákonů o právu petičním. Petice byla tedy sepsána a vystavena v Plzni dne 12. června letošního roku 2019. Je to adresováno parlamentu České republiky, magistru přímo Radku Vondráčkovi, předsedovi poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Tak, vážený pane předsedo poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, vážené poslankyně a poslanci členové poslanecké sněmovny parlamentu ČR. Jsme velice a hluboce znepokojeni současnou snahou o prolomení tzv. Benešových dekretů a tím i důsledky, které by to přineslo celému českému národu. Dne 8. srpna 2018 vystoupil německý spolkový ministr vnitra Horst Seehofer jako hlavní řečník na konferenci svazu vyhnanců konané v Berlíně pod názvem Nezákonné dekrety odstranit, Evropu pod společné vedení semknout. A pan Seehofer tedy prohlásil, že 143 protizákonných Benešových dekretů z října roku 1945 nepatří do společného právního řádu Evropské unie a zpochybnil tak jejich platnost a vyzval k jejich zrušení. Dále dne 13. března letošního roku 2019 bavorští poslanci Katrin Ebner-Steinerová, Markus Plank, Christoff Mayer a Andreas Winhardt požadovali projednání usnesení, které by označilo Benešovy dekrety za protiprávní a odporující lidským právům a které by zavázalo zemskou vládu vznést požadavek na jejich nezbytné zrušení. Dne pak 8. června roku 2019 opět jako jeden z hlavních řečníků na sjezdu sudeto německého krajského sdružení, tedy jedné ze součástí svazu vyhnanců, konané tentokrát v Regensburgu, prohlásil německý spolkový ministr vnitra Horst Seehofer za velkolepou myšlenku, aby se příští sudeto německé srazy konaly v Čechách a posteskl si, že to bohužel nepůjde dřív než za 2-3 roky, protože ještě nejsou odstraněny všechny překážky, které tomuto německému cíli brání. A toho samého dne bavorský ministerský předseda Markus Söder, tedy při projevu na sjezdu sudeto německého krajenského sdružení navrhl, aby byli sudetští Němci navrženi na Nobelovu cenu míru za usmířování se s Čechy, tedy že odpouštějí utrpení, které jim Češi způsobili za druhé světové války. Výše uvedeného, tedy nadšeně nebo uvedenému, nadšeně tleskali i přítomní představitelé politických stran a hnutí z České republiky. Z těchto důvodů jsme pochopitelně velmi znepokojeni tím, že by se tyto organizace veřejně hlásající úmysl zrušit dekrety prezidenta republiky, tedy doktora Edvarda Beneše, a to dokonce ústy člena německé vlády a bavorských poslanců, aby se měli scházet na výsostném území České republiky, aby odtud šířili svoji touhu po revizi výsledků druhé světové války. Požadované zrušení Benešových dekretů by totiž části občanů Německé spolkové republiky umožnilo vznést žaloby proti České republice a domáhat se tak před evropskými soudy vydání nejméně tedy tohoto majetku. 185 303 domů na českých, moravských a slezských vesnicích, 263 818 nemovitostí v českých, moravských a slezských městech, 28 942 kilometrů čtverečních českých, moravských a slezských sadů, lesů, polí, pastvin, vinic, rybníků a stavebních parcel,
1416 školských zařízení, včetně tedy částí Karlovy univerzity a Moravských univerzit. Také 20 muzeí se všemi exponáty, 28 divadel a 862 českých, moravských a slezských národních kulturních památek a jiných významných kulturních staveb. Přičemž takto vznesené majetkové nároky by po zrušení Benešových dekretů nebylo jak odmítnout a plnění by bylo na všech občanech České republiky, protože Česká republika již tyto majetky nevlastní a musela by tedy jako náhradu Němcům poskytnout finanční plnění. To by v konečném důsledku vyvolalo situaci, že by nebylo na výplaty důchodů, sociálních dávek, na zdravotnictví, školství a to po dobu několika desítek let. A příkladem takové situace je současné Řecko. Německá vláda po Řecku tedy tvrdě vymáhá všechny jeho dluhy a přitom současně odmítá Řecku zaplatit válečné reparace, a to dokonce i dluhy z roku 1942, kdy okupovanému Řecku nařídila, aby Německu bezúročně půjčilo 476 milionů říšských marek, a ty mu do současné doby nevrátila a dokonce je odmítá i započíst tedy s řeckými dluhy Německu k válečným reparacím. Jsme znepokojeni tedy, že současná německá politika ústy členů vlády i poslanců soustavně napadá právní řád České republiky a samozřejmě i výsledky druhé světové války. Tak, dále to tady ještě je petiční výbor Michal Svatoš a také Judr Zdeněk Ernest, kontaktní adresa Břasy 360 a můžete tedy směle sdílet. Na Facebooku bychom to měli mít na samozřejmě našem profilu. Takže můžete vesele sdílet, říkám petice 24.com a můžete se na to vrhnout. Nuž a jdeme tedy už na telefonické hovory. Pokračujeme v hovoru. Já tady připojím pány a slyším, že už někdo volá, ale nejdřív se teda zeptám Vítku a VK, slyšíme se? Jo, já tady jsem a VK. Ano, ano. Dobře, super. Dobře. Tak jdeme na prvního volajícího. A já ho musím ještě připojit tady přes mixák. A dobrý večer, Svobodný vysílač, můžete. Dobrý večer, díky za dnešní relaci. Je to velice obzory rozširující a chci se zeptat. Když se jak Stalin, tak Hitler utrhli ze řetězu, proč se pustili do sebe navzájem? Mhm. Jestli je to pochopitelný. Jo. Ta moje otázka. Dobře, dobře, dobře. Fajn, děkujeme. Jo, tak jo, to. Díky. Tak pánové, slyšeli jste se otázku? Tak máme, ale máme tady hodně vazbení mobilu. Jo, tak snad to... nevím, už nevím, kam ho dát. Dobrý, já ho dám na kancelář. Jasně, dobrý. Jasně, pohodě. Tak, mega. No, proč? Z jakých důvodů proti sobě šli Hitler a Stalin? No, tak logicky, protože k realizaci čtvrté říše, stejně jako té třetí Hitlerovi, je potřeba taková jedna drobná věc. Chytří lidé už vidí a těm, kterým to nedochází, těm to musíme říct. K realizaci říší jsou potřeba zdroje lidské, technologické a především nerostné. A tím je to dané. Která země dnes má neomezené zdroje, které by bylo možné si vzít beztrestně v nějakých zemích, kde už vládnou světoví sionisté, které jim patří? To by přece okrádali sami sebe, nebo nebudou přece útočit na sami sebe. Takže na jakou zemi je možné zaútočit a vzít si její zdroje k realizaci všech těch říší, třetích říší, čtvrtých říší, jakýchkoliv říší? No přece Rusko. No a tím je to dané. No a pozor, ještě to není úplně dané. Ještě to musíme znovu zopakovat. Znamená to, že nerostné zdroje bohatství, ale i mentální, že systémy řízení
patří v Rusku ruskému národu? No to by bylo přece naivní se říkat. Po smrti Josefa Stalina už to neplatí. Takže kdo to vlastní? Všechny ty nerostné bohatství a všechny ty zdroje Ruska. No, ruští oligarchové. No a jakou oni mají etnickou afilaci? Jsou to Rusové? No taky, samozřejmě v druhé řadě. V druhé linii ano. No ale v první linii jsou to ruští Židé. No a vycházejí z etnického systému, protože konec konců víme, že Rusko v rámci ještě dlouhodobých vlastně jako konotací v rámci tehdejšího carského Ruska ještě před rokem 1917 tak mělo v podstatě největší na svém území, tedy tehdy v rámci svých zemí největší diasporu hned vedle tedy Ukrajiny největší diasporu Židů. Nikoliv teda těch sionistů, chazariátů, to ne, ale skutečně etnických Židů. Takže Rusko dnes vlastní Světový židovský kongres, respektive skrze jeho lokální pobočku Ruský židovský kongres. No a proto lidé jako Lev Leviev, Michael Friedman, Moshe Kantor a další ruští Židé Ruského židovského a Evropského židovského kongresu jsou nasáčkováni okolo Vladimira Putina. Takže jaký je to boj? A víme a známe odpověď, je to boj mezi Židy a Židy. Snaha, jak realizovat říše, nemůže být dokončena bez toho, aby byly zdrojově zajištěné prostředky pro naplnění, financování a zdrojového napojení a uživení těchto říšských projektů. To jsou třeba zdroje. No a ty si lze vzít beztrestně jenom v Rusku. No a jakým způsobem? Proč je to možné? Tak já zkusme opravdu šnel, protože posluchači pokládají strašně těžké dotazy, které se nedají. Opravdu, to jsou, kdybyste se zeptali třeba, co říkám na počasí, tak by to bylo rychlý, ale tohleto, aby bylo možné vysvětlit, tak je to třeba rozebrat opravdu do hloubky, aby to lidi pokopili, že ty útoky, které probíhaly proti Rusku za první světové války, za druhé světové války, ze strany Severoatlantické aliance v rámci studené války, a které probíhají teď, jsou pořád řízeny jedněmi a těmi stejnými sionistickými silami. Ať už jim dříve říkali trockisté, ročildovci, to je úplně jedno. Jsou to zkrátka stále sionisté, kteří jdou po krku ruským sionistům, ruským aškenázy. To znamená snaha o likvidaci Židů mezi Židy. Je to válka mezi nimi o ty zdroje. No a to Rusko je hlavní obranný medvěd ruských Židů. Proto je Rusko tak izolováno v takzvaném sionistickém světovém společenství demokratických zemí. Neustále je Rusko nasazována psí hlava. Jim je jedno, co ruský občan řekne. Jim jde o to, že ruští Židé kontrolují ruská nerostná bohatství, které by si oni, sionisté, rádi přivlastnili, což bylo v plánu po roce, po rozpadu takzvané železné opony a po rozpadu Sovětského svazu. Tím bych to ukončil a jdeme na další dotaz. Výborně. A jenom vzpomenul Nikolaj Viktorovič Stalikov a jeho kniha Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina. Vám to možná objasní. Čestmíre, vydržel jsi? Já vždycky vydržím. Zdravím Vítačko, zdravím Vítka, zdravím tebe. Já tady mám jenom tři krátké dotazy. První je, co tam říká pan Veka, že mám být zase vyznamenaný Petr Pavel, což je úplná ideologie, neboli blbost. Druhý bych chtěl vědět, jaký má názor, když Německo je kolonie, tak co si to vůbec dovoluje proti státu. Co to, ať si to tam vyřídí za ně Spojený státy a ty to nechtějí. Jo? A třetí je, neprolíná se tady majetek těch sudeťáků zastraných, rozumíš, i s církevníma těma majetkama, protože za chvilku se může přihlásit někdo třeba tam i od Karla IV. To je tak všechno, kluci, hlejte a poslouchám dál. Díky. Dobrý, děkujem. No, co se týče majetku církevních, no tak ty byly předstupněm těch sudetoněmeckých. Protože jestliže byly vydány majetky
církví, které byly součástí znárodňovacích dekretů, no tak konec konců však, co pak jsou všichni blbí, to neví, že katolická církev kolaborovala s nacismem, s nacisty za protektorátu, a nejenom na území protektorátu, ale katolická církev však všichni vědí, že na celém území Třetí říše byl takzvaný kolaborační status s Vatikánem, tehdy. No, takže to... A hlavně zmiňme po válce Pius XII, římský papež, římskokatolický, tak organizovali právě takzvané krysí stezky, Red Race, nacistů do Brazílie, do Jižní Ameriky, že jo? No, tak, takže ještě kryli navíc ještě katolíci jejich útěky nacistů, takže a jim prostě vydali prostě majetky. No a kdo byl hlavně proti církevním majetkům, restitucím? No zase komunisti jenom. No a zase jenom oni. No já nevím, jestli tam byly nějaké další strany, to teď nechci nikomu křivdit, ale hlavně komunisti. No a všichni ostatní v té sněmovně to odhlasovali. Všichni ti zrádci, všichni kompletně. Hlavně ten Kalousek, že prý co bylo ukradeno, musí být vráceno. Nebylo ukradeno. Bylo to znárodněno. To bylo znárodněno, to nebylo ukradeno. Možná, že on má nějaké zkušenosti s kradením, když takhle mluví o církevním majetku. Možná, že on. Ono se říká svůj k svému, konec konců. Takže ano, možná, že on. Ale církevní majetky nebyly ukradeny. Ty byly znárodněny. A tím je to dané. A kdokoliv to chce zpochybňovat, no tak samozřejmě lže občan. Dobře, hele, mám takže další... Pan měl sice 3 dotazy, já jsem je zapomněl, já se omlouvám, musíme dát prostě dalšímu volet. Ještě tam byl generál Pavel a jeho milé. Ohledně Tomáše Garrigua Masaryka, že jeden z jeho prvních zákonů byl právě, že církve nevlastní žádný majetek, že ho pouze spravují, a to bylo v rámci první republiky, takže jestli chce někdo naznačovat, že první republika, jak se dnes poukazuje na to blaho za první republiky, že Československo prosperovalo, tak právě tohle bylo tady jedna výkladní skříň v rámci majetku církví. Druhý otaz byl ohledně Petra Pavla, ale máme telefon, Martine, nebo ne? Ano, máme telefon. Tak to vynecháme. Dobře, Petr Pavel, ten koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer, můžete? Dobrý večer, Eva, já vás všichni zdravím a mám jenom takový malinký poznatek k tomu, jak říkal pan VK o těch hormonálních léčivech, jak to mění lidi. Tak jenom tak jako ve velké krátkosti, když dají nějaké ženě na klimakterické potíže hormonální substituci, tak to vím naprosto jasně, taky to úplně vymaže emoce. Začne se chovat úplně jako robot na nějaké situace, na které by emočně, logicky měla reagovat, tak je úplně apatická. Což si myslím, že je taky nějaký záměr. A teďka ještě druhá věc. Já nevím, jestli jsem se dívala úplně na všechna místa, anebo jestli jsem ten týden s prezidentem, který byl tento čtvrtek, poslouchala úplně bedlivě. Já mám takové obavy, že se tam vůbec ani Zeman, ani Soukup nedotkli toho tématu Benešových dekretů. Nevím, jestli teda někdo máte nějakou informaci, nějakou jako do šířky, více, že jsem třeba já byla nepozorná, nebo jestli o tom víte, a jaká by se dala teďka očekávat reakce od Zemana. Zeman a Benešových dekretů. Děkuju. No, já děkuji za dotaz. Pane paní Evo, mějte se hezky. Já děkuji za dotaz, a to by mě taky zajímalo, týden s prezidentem na TV Barrandov včera, jestli tam byla ta otázka na rozhodnutí toho Hradeckého soudu a prolomení Benešových dekretů a vracení majetku rodu Valderode. Jestli se to tam probíralo, nebo se na to takzvaně vyflajzli. Jestli to tam nebylo, vůbec o tom nemluvili, Soukup o tom nemluvil s panem prezidentem, no tak to je špatný. To je opravdu špatný signál, to je opravdu katastrofální signál. Takže jestli to někdo sledoval, tak když tak ať nám zavolá, nebo napíše někam do e-mailu, abychom to věděli, ale opravdu to by byl opravdu špatný signál. Tak, máme telefon? Ano, další telefon, svobodný vysílač, dobrý večer. Ještě jedno dobrý večer, já jsem ten první volající. Aha. Já jako vím, nebo z těch vašich relací mám představu o tom, kdo vedl Hitlera, kdo byl ten jeho páníček, řekněme, ale tak by mě teda zajímalo, kdy a čím se jim Hitler vzepřel. Jak jste o tom dneska mluvili, že Hitler byl teda ovládaný sionisty, ale
ale následně se z toho područí nějakým způsobem vymanil a kvůli tomu vlastně pravděpodobně teda prohrál tu válku. Tak z toho, z vaší odpovědi jsem pochopil, že se dostalo až po tom, co napadlo Rusko, takže už byli se Stalinem v sobě, takže už si nemohli nic dělat. Tak co bylo tím aktem toho vzepření? Díky. No, já děkuju za ten dotaz, ale já jsem na to právě už odpovídal. Tím hlavním, tím zlomovým kamenem bylo to, že Hitler nevěděl, že k realizaci systému takzvané třetí říše bude zdrojově potřebovat ropu z východu, železnou rudu ze Sibiře, a tohle to měl vědět na začátku svých procesů, protože by věděl, že bude potřebovat, že v podstatě půjde do války za něčí jiné zájmy. A měl to vědět už v roce 1933, když jeho NSDAP přijímala peníze od Rothschildů z Paříže, od Rothschildovy banky. Už tehdy to měl vědět. Takže ve chvíli, kdy od někoho přijmete peníze, tak vy nemůžete potom dělat ty procesy, že na jedné straně půjdete proti vlastníkům těchto pozemků a vlastníkům těchto nemovitostí a vlastníkům těchto zdrojů, nejenom v rámci Evropy, ale i takzvaného prostoru východní Evropy a Sovětského svazu na jedné straně, že je budete likvidovat, abyste mohli si přivlastnit jejich majetky a jejich nerostní bohatství. Na straně druhé brát peníze na financování svých volebních kampaní a svý partaje nacistický a tak dále a tak dále. To znamená, že on, kdyby nehrál podle jejich not, on by byl zdiskreditován s vlastními voliči. A to oni umí. Na všechny oni mají munici. To znamená, kdyby neudělal ten útok na Sovětský svaz, tak oni by ho zlikvidovali jinak. No a konec konců. A atentát na něho, na Hitlera, 20. července 1944 v Polsku, v takzvaném vlčím doupěti, tohleto, co na Hitlera, no oni se ho chtěli tenkrát zbavit. No a chtěli tam nasadit tu vládu těch takzvaně těch důstojníků, těch generálů okolo, takzvaných těch spiklenců, kteří chtěli uzavřít takzvaný pakt o neútočení se Západem a zahájit společné tažení proti Rusku, proti společnému nepříteli. No, takže to by bylo se na jinou diskuzi zase z historických hledisek a tak dále a tak dále, ale každopádně znovu, Hitler byl znova v té roli toho mesiáše, který si myslel, že může dělat samostatné procesy řízení, ale v okamžiku, kdy je začal dělat proti zájmům svých mecenášů, kapodárců, tak byl odstraněn. To znamená, nejprve ho podporovali, nejprve mu tleskali, nejprve mu posílali peníze a tak dále a tak dále. A on, když najednou začal dělat ty procesy, které šly už proti zájmům světového řízení, to znamená snaha na místo onoho společenství, řekněme, budovat onu takzvanou třetí říši, no tak k její realizaci najednou si uvědomil, že potřebuje zdroje z Ruska. Že nemůže tu třetí říši realizovat bez obsazení Ruska, té obrovské země. Původně totiž takový plán byl, že Rusko bude nějakým způsobem nastavené, on bude mít nějaké dohody s Japonskem a ta říše bude de facto fungovat zdrojově v rámci té Evropy střední a západní, to znamená a východní samozřejmě s výjimkou Ruska, že bude nějakým způsobem fungovat. Ale určitě znáte, nebo si možná pamatujete, ti starší z vás, ten slavný projev v Berlíně, berlínský projev před začátkem invaze do Sovětského svazu, kde Hitler v předvečer v radiovém vystoupení řekl, my k naší realizaci Germánie, naší říše, my potřebujeme náš vlastní životní prostor. A ten nelze realizovat a zabezpečit ho zdrojově jinak než naším odvěkým a nespochybnitelným požadavkem na životní prostor ve východních zemích. To byl ten velký plán,
takzvaně Drang nach Osten a systém ještě druhý, který byl plánově pod tím, a to byl generálplán Ost. To znamená, že oni si uvědomili, že ten rychlý postup směrem na západ, na západní Evropu, do Francie a tak dále, že nedokáže ukotvit zdrojově v dlouhodobém horizontu zdrojové financování Třetí říše. Tak, máme telefon. Jenom chci říct, že došli velmi rychle ke stejnému závěru, jako dochází dnešní Evropská unie. Zdrojově ona potřebuje někam vyvážet své zboží. Zatím parazituje na zemích východní Evropy, že zaplavuje východní část EU svým zbožím nízkojakostním. To jistě možná si jste zaregistrovali. Ten samý proces, kterému čelila Třetí říše. To znamená zdrojově, to bylo, byl to subjekt, který je nevyváže. A proto Rusko. Získat zdarma zdroje Ruska. To je dnešní společný cíl světových sionistů, jako byl ve 30. a 40. letech. Pod tehdy pod hlavičkou Adolfa Hitlera, dneska je to pod hlavičkou Evropské unie. Nic jiného se na tom nezměnilo. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Ano, ano. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady Slávek z Jižních Čech. Zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, pana VK i vás ve studiu. A já mám k té první hodině vysílání zajímavou poznámku a pak budu mít dotaz. Já jsem se zúčastnil prohlídky zámku, státního zámku Rajec nad Svitavou v okrese Blansko a tam bylo paní průvodkyní nebo sečnou průvodkyní prakticky oznámeno, že o tento zámek vznáší požadavek potomkyně rodu salmů, tedy česky lososů, kteří tedy tyto knížata salmové tento zámek vlastnili a že prostě probíhají tyto soudní řízení. A slečna průvodkyně víceméně jako s takovým trpkým úsměvem a adorováním této potomkyně tam nadhodila problém, že jí to v tom české soudy brání v získání tohoto majetku, že ten rod byl zbaven českého občanství, že byl zbaven tedy majetku na základě Benešových dekretů a to pouze tím, že se zúčastnili někde jejich zástupci toho rodu na nějaké svatbě nějakého nacistického představitele. A že by bylo velice dobré, kdyby tento zámek, tato paní hraběnka získala zpátky, že tam připravuje osvětu, kulturní činnost, bude tam investovat a tak dále. Průvodkyně potom hovořila tam s jednou účastnicí a mně to tak připadalo, že to bylo i tak trošku zrežírovaný, jakože prostě, aby se tam adorovala tato hraběnka, aby bylo poukázáno na to, jaké bezpráví se děje. A já toto chci potrhnout hlavně v souvislosti s tím, že to nejsou Sudety, ale to je centrum Moravy a tyto snahy prakticky těch likvidátorů, těch Benešových dekretů nesměřují tedy jenom do Sudet, ale i do samého srdce, jak Moravy, tak i Čech. Vytvoření jakýchsi jazykových ostrůvků nebo jazykových majetků a prakticky rozdrobení veškerého našeho území, že to nechtějí tedy jako sudetské oblasti, ale jako celé pojetí je Sudetenland, sudetské země. Tak to je k té návštěvě toho zámku v tom Rajci. A druhá věc je zde, že mám dotaz na pana VK, jestli zaregistroval knihu, která kdysi vyšla v levných knihách, je to tak 2-3 roky, o Angele Merkel, a kde byly připouštěny i některé, kromě tedy tam uveřejněných fotografií, i některé vazby příbuzenecké na bývalého německého vůdce Adolfa Hitlera. A když si vezmeme prostý výpočet, tak Adolf Hitler prakticky sloužil na belgickém území v roce 1914. Tam prý měl údajně poměr s nějakou belgickou ženou. Připočteme 20 let, je 34 a dalších 20 let je 54 a byla by tu Angela Merkelová. Takže to je vlastně taková určitá trošku konspirativní teorie, ale jak se říká, na každém šprochu je pravdy trochu. Tak jestli pan VK tuto informaci tedy zaregistroval nebo o tom něco ví. Přeju hezký večer a zdravím z Jižních Čech. Děkujeme.
Děkujeme, pane Slávku, až mě z toho mrazí v zádech. Tak, PK. No, já děkuju za dotaz. No samozřejmě, spekulace o tom, jestli ona je dcerou Adolfa Hitlera nebo vnučkou Adolfa Hitlera, těmi jsme opravdu strávili dlouhou dobu. Já říkám, není náhodou, není rozhodně náhodou, když po sjednocení Německa Helmut Kohl osobně kontaktoval Angelu Merkel, aby vstoupila do jeho strany, to znamená do CDU, a aby se stala jeho kolegyní a jeho poradkyní a jeho asistentkou, protože ona byla v roli asistentky Helmuta Kohla. Jen tak nějaká ženská. Představte si, neznáte žádnou, dojde ke sjednocení Německa, neznáte žádnou s ženskou, nevíte co a jak, co a kde, a on si vás vybere. Takže je to, jako kdybyste někde na ulici někoho řekli, pojď dělat mi asistenta. Ne, tak to není. To znamená, něco tam jiného bylo. A když si uvědomím, že celá Evropská unie a předtím Evropské hospodářské společenství je projektem bývalých nacistů a SSáků, no tak už to není příliš daleko od toho si domyslet, proč zrovna Angela Merkel byla vytažena Helmutem Kohlem k nejvyšší politické kariéře. Protože oni mezi sebe nikoho, který by nepocházel z těchto svazků a rodových systémů, nikdy nepřipustí. To znamená, ta spekulace je opravdu velmi závažná a podporuje to právě ta nedostupnost těch informací o Angele Merkel z jejího soukromí před rokem 89, stejně jako u Baracka Obamy, kde je to úplně jako přes kopírák úplně stejné. Zkrátka, najednou se objevují politici v nejvyšších funkcích, prezidenti nejmocnějších zemí, kancléřky nejsilnějších ekonomických zemí, a najednou se ukazuje, že oni nemají historii. Ohledně svých rodičů nemají historii. Jediná historie, která je dohledatelná, je někde zpětně někam do nějaké střední školy, ale dál už ne. Tak to jsme probrali, tak zkusme ještě ten druhý dotaz, když máme telefon, jo? Jako. No a co se týče druhého dotazu, no tak to je samozřejmě, protože nejde jenom o Sudety, ale jde i o zneplatnění některých zákonů z první republiky, kterým byla v Československu zrušena šlechta. Šlechtické tituly byly zrušeny. No, to byla jedna z prvních věcí, kterou udělali legionáři. Tehdy vláda po vzniku Československa 1918. To bylo první zrušení šlechtických stavů. Takže jim nejde jenom o ten status roku 45 a Benešových dekretů. Oni chtějí změnit ještě i rozhodnutí, která se vztahují ke vzniku Československa. Zrušení šlechtických stavů. Chtějí to vrátit zpátky, aby znovu byly šlechtické stavy povoleny v České republice. To je další hrozba. No, takže to bychom zase rozobírali další téma. Nemáme na to čas, musíme pustit do vysílání dalšího posluchače. Dobře, dobře. Jsme tu, Svobodný vysílač. Dobrý večer, můžete. Dobrý večer, tady je MPK z Valmezu. Takže před pár hodinami, asi 24 hodin zpátky, je to, kdy Donald Trump vydal povol k leteckému útoku na Irán, v zápětí po pár minutách to zrušil, odvolal. Asi z něčeho dostal strach. Co si o tom myslí, pánové? Já myslím, že tohle se dneska ještě vůbec neprobíralo, takže poslouchám, díky. No, já děkuji za dotaz. Je to jedna samozřejmě z hlavních událostí, světových událostí. Já si myslím, že asi jako jedna z hlavních. Nicméně bohužel jedná se o maskírovku. Zase na odvedení pozornosti od jiných procesů, které jsou velmi zásadní a důležité. Bohužel tady ty maskírovky probíhají v poslední době velmi intenzivně. Maskírovka v České republice s migrantem v poli u Lukavce na místo odvedení, tedy odvedení pozornosti od prolomení Benešových dekretů, a teď zase maskírovka se střelením amerického dronu v pobřežních vodách nebo v pobřežním vzdušném prostoru Iránu, kdy Irán se střelil dron, no a američtí jestřelby to chtěli i hned využít k útoku a k úderu na Irán jako součást provokace. A Donald Trump k tomu vydal povolení, rozkaz, a potom ho 10 minut předtím odvolal před zahájením.
a prý kvůli tomu, že se dozvěděl od generálů, že by zahynulo příliš mnoho lidí. Prý nějakých 150 lidí, že po úderu, odvetném americkém úderu, že by zahynulo 150 lidí, a tak si to jako rozmyslel tím, jako ukazuje, že de facto není nakloněný válce. No, pro boha. Zase znova jsme u toho. On nemůže zahájit válku, protože on nebyl dosazen do funkce prezidenta, aby zahajoval války. Jeho úkolem bylo normalizovat vztahy s Ruskou federací, normalizovat vztahy se všemi zeměmi a tak dále. To znamená, aby takzvaně byly ochraňovány zájmy takzvaného Světového židovského kongresu. Protože on pod kontrolou domu Chabad-Lubavič, celá jeho rodina, byla k tomuto předurčena. Takže on nemůže zahajovat války. Jemu to nebude dovoleno. No, pozor. Tady jde o proč je to maskírovka, z jakého důvodu. No, určitě jste zaregistrovali a já předpokládám, že to sledujete velmi pozorně a velmi bedlivě. Tak teď po skončení evropských voleb probíhají velmi intenzivní jednání o nastavení politiky mezi Evropou a ostatními, řekněme, globálními partnery. Jaká bude nová politika Evropské unie a Evropské komise se Spojenými státy? Poté, co bude zvolená nová Evropská rada, bude tedy nezvolená, ale jmenovaná, přesnější, jmenovaná. A stejně tak bude jmenovaná nová Evropská komise. Takže jakým způsobem budou nastavené procesy, jak tedy se Spojenými státy, jak budou nastavené procesy s Čínou a s dalšími zeměmi. No a namísto toho, aby se média zajímala o schůzky, které teď probíhají v Bruselu, tak pozornost je odvedená k Donaldu Trumpovi, který nejdříve nařizuje a potom odvolává údery na Irán. To znamená, celá podpora toho mediálního systému je nastavená na ten reflektor toho hormuzského průlivu a všichni se zajímají o to, jestli vypukne ta válka s tím Iránem, anebo nevypukne ta válka s tím Iránem. Je to odvádění pozornosti. Trump nebyl zvolen k tomu, aby vedl války. To je třeba si uvědomit. Problém je někde jinde. Problém je v tom, a otázka zní, jak dlouho bude moci Trump blokovat americké válečné jestřáby. To znamená ty jestřáby, kteří ho pomohli dostat do funkce prezidenta. To znamená, jak dlouho bude možné zastavovat procesy všech těch takzvaných neokonů, kteří se snaží o rozpoutání války s Iránem. Protože oni věděli, že Trump bude postavený antiglobalisticky, to znamená, bude nastavený takovým způsobem, že bude lehce ovladatelný a oni chtějí prosazovat své koncepty řízení. To znamená, on je blokuje, Trump. On nemůže se postavit do role člověka, který řekne, vy všichni jste váleční štváči a já vám žádný úder na Irán nepovolím. Víte, co by se stalo? Okamžitě by byl v kongresu impeachment. Velezrada prezident. On nechrání americké zájmy, on schvaluje sestřelování našich dronů a on brání naší armádě ve spravedlivém odvetném úderu proti Iránu. Takže co udělal? Vyšel jim vstříc, dal povolení k úderu, ale v zápětí to zrušil, protože se od generála dozvěděl, že by zahynulo příliš mnoho nevinných lidí. 150, řekl mu to generál a Trump usoudil a řekl, že zabít 150 lidí kvůli jednomu bezpilotnímu dronu, že to za to nestojí. To by byla příliš velká oběť. A tím je to urovnané. To znamená, on vyšel vstříc neokonům, vstříc Pentagonu, že bude úder, a potom se zeptal generála, jestli tedy nějací lidé při tom odvetném úderu zahynou. Ano, zahynou 150 lidí. No to, jakých lidí se ptáte? No, iránských vojáků. Na těch odpolovacích stanovištích protiletadlové obrany iránské armády by tam zařvalo. No a co by to bylo? No vyhlášení války. Irán by vyhlásil válku Spojeným státům.
a neokoni by dosáhli svého. Rozpoutání války v zálivu s Iránem. A Trump to zastavil. Proč? No protože on nebyl zvolen a dosazen do funkce, aby zahajoval války. To je právě to důležité. Ale on nemůže jít proti jestřábům, kteří ho dosadili do té funkce. S podporou těch generálů, jak dělal kampaň, volební kampaň, s podporou generálů, možná si pamatujete, jaké chucpe to bylo. Že ho podporují velcí generálové a generál Mattis, největší takzvaný vzteklý pes, všichni podporovali Trumpa, to bylo takové chucpe. On, který s pomocí Michaela Flynna prosazoval normalizaci vztahů s Ruskem během volební kampaně, tak on měl podporu od největších válečných jestřábů z Pentagonu. To bylo takové chucpe a lidi tomu nerozuměli, jak je to možné vůbec. No samozřejmě, protože oni věděli, že bude slabý, že nebude odporovat. Jenže to se spletli. On neodsouhlasí údery a rozpoutání války, protože on nebyl zvolen k zahajování válek. A neokoni jsou z toho úplně zoufali. Takže uvidíme, jak dlouho dokáže Trump odolávat. Má ještě rok do konce mandátu. Uvidíme, jestli bude znovu zvolen příští listopad. Ale každopádně oni to zkouší a tlačí na něho a já mám čím dál tím větší obavu, že bude odporovat už jenom velmi hůře a hůře a bude to těžší a těžší z toho důvodu, že už na něho tlačí opravdu moc. Dělají sfingované útoky na ropné tankery v Hormuzském průlivu a v Ománském zálivu minulý týden a teď se střelení dronu, který úmyslně vletěl do iránského prostoru. Oni věděli, že Iránci ho sestřelí a schválně, aby to byl útok na americký vojenský stroj a aby mohla přijít následně odveta a tak dále. To znamená, příště oni to udělají jinak. Příště se může stát, že tam vyšlou amerického pilota ve stíhačce a nechají toho pilota iránskými gardami sestřelit. A to už nebude moci odvolat Trump. V tom je ta hrozba. To bychom tedy mohli mluvit o tom do nekonečna. Každopádně já myslím, že v tom máte jasno minimálně, že Trump nebyl zvolen k tomu, aby zahajoval války. Tímto bychom to ukončili a dáváme prostor k dalšímu volici. Něco podobného, jako byl přistížen ten pilot na Ukrajině s letadlem, které spadlo, tak tam byl americký pilot, který pilotoval právě to ruské letadlo. Něco podobného, jako že ho měli Rusové sestřelit na východě. Přesně tak. Tak to bylo taky příprava. Tak, jdeme dál. Hovor zatím není. Dobrý večer. Nerozumím jedné věci. Pokud jsou zde TR-3B a antigravitační plavidla, jako jsou ukázána ve filmu právě Above Majestic, tak proč Elon Musk staví konvenční rakety? Děkuji, Luboš z Brna. Čím, že někdo volá, ale... Nevolá. Moment, volá. Jo. Tak, počkat, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, halo. Tady posluchačka Anna. Já vás všichni zdravím a chtěla jsem se zaprvé... Můžu mluvit? Ano, bedlivě posloucháme. Chtěla jsem se jenom zeptat, kdy asi bude vydaná teda ta další knížka od pana VK a zdali ji zase bude teda distribuovat pan Benjamin... Adam Bartoš. Adam B. Bartoš. Benjamin Netanyahu to nebude, to vás můžu ujistit. A bude to Adam Benjamin Bartoš. A pak jsem se jenom chtěla zeptat, co říkáte tomu, že nová slovenská prezidentka podpořila milion chvilek proti našemu premiéry. To vy na to přitom byla první den vlastně na zahraniční teda závštěvě u pana prezidenta a tak dále. A potom teda podpořila demonstranty proti němu. Děkuji, nashledanou. Děkujeme. Děkujeme, dobrý dotaz, VK. No tak co se týče té knihy, tak na to odpovím velmi rychle v září, ta nová kniha. A ano, Adam Bartoš bude distributorem, nebo pokud se teda nestane něco nepředpokládaného, tak bude. No. A co se týče vlastně tady té věci, tak že nová prezidentka, že podpoří demonstrace, no však to je normální, to je přesně ten proces řízení, kdy jsme o tom hovořili, že vláda Andreje Babiše představuje velký problém pro mnoho politických stran, které chtějí vycházet vstříc sudeťákům. Proč? Agrofert. Proč tak vadí? Myslíte si, že jim vadí oligarchové? No,
tím zase tak nevadí. To by se zase nekamarádili s Ukrajinci a z jejich oligarchy a tak dále. Navíc v České republice mnoho oligarchů, kterým vůbec, ale vůbec nevadí, demobloku vůbec nevadí různí Bakalové, různí další oligarchové, kteří se zbohatli na privatizaci. Vůbec jim to nevadí. Ale vadí Babiš. A proč, z jakého důvodu? No, ten Babiš totiž hospodaří na pozemcích sudeťák. V celé republice. Hlavně v pohraničí. A Babiš nedovolí ty procesy vracení majetku z majetku Agrofert. Takhle natvrdo to můžeme říct. Chápete? No tak se ho potřebují zbavit. Je to zase jenom o penězích. Je to zase jenom o penězích, o majetci. O ničem jiném to není. To znamená, že ona podpořila demonstrace proti Babišovi, to znamená, naskočila na stejnou loď, na kterou naskočili většiny politiků v České republice, takzvané platformy anti-Babiš. Takže kiska v sukni v podstatě. Ano, v podstatě samozřejmě ano, ale však jsme o tom mluvili několikrát. Na Slovensku mají teď izraelskou prezidentku, stejně jako na Ukrajině mají izraelského prezidenta. Protože oba dva byli zvoleni díky izraelským systému řízení, izraelskému poradenství, izraelským penězům, izraelským koordinátorům. Ať už to byl Aaron Shaviv, anebo pan Kolomojský z Haify. To je úplně jedno. Jsou to stejné zdroje. To znamená, přijela do Prahy a vyjádřila postoj Izraele. Izraelský postoj na pohled na Andreje Babiš. A ono mu nepomůže, že přijel do Izraele a přijal halachu a nasadil si jarmulku. Pozor, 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 pozor. Protože on přijal halachu židů s velkým ž. To znamená, on je na straně kongresu. Židovských kongresů. Lidi jako Čaputová, lidi jako Zelenský jsou na straně sionist. Tím je to dané. Válka mezi že a že. Takhle jednoduše. A můžeme to hned uzavřít, protože my jsme zase se dostali do dalších tematických okruhů, takže ještě pustíme, jestli máme ještě jednoho volajícího. My jsme pustili do vysílání. No, zatím ne. Petr psal, že už je nachystaný. Ale měl jsem tady ten dotaz ohledně Above Majestic, když jsou tedy letadla nebo plavidla TR-3B a jiné antigravitační stroje, proč Elon Musk vytváří konvenční rakety? Ono je to dokonce... Tak jenom stručně, protože Petr už... Já jenom chci říct, že tohle je dokonce vysvětleno v tom filmu, proč, z jakého důvodu to není odstraněno, z jakých důvodů, to bychom rozebírali znění nějakého filmu. Tam je to přímo uvedeno, z jakého důvodu je toto tajeno do dnešní doby. Proč nejdou takzvaně veřejně public k veřejnosti a neoznámí jim technologie, které jsou k dispozici vybraným elitám na této zemi, proč to nepoužijí, z jakých důvodů? No ze stejných důvodů systému procesu řízení, jako jsou ti zázrační broukři na těch Fedexových burzách, kteří místo sledování kurzu, kdy mají udělat transakci za 100 miliard dolarů, se nedívají na displeje a dívají se na hodinky. Takže ze stejných důvodů to není publikované. Ze stejných důvodů. Ale musíme končit, musíme to uzavřít, máme 22 hodin, takže já se rozloučím s tebou, Vítku, i s tebou, Martine, loučím se všemi našimi posluchači, se všemi našimi čtenáři. Doufám, že dneska naše vysílání vám přineslo nebo otevřelo nějaké nové obzory, že jsme vás zaujali. No a uslyšíme se opět za týden v pátek od 19. po 19. hodině. Opět probereme nejnovější aktuální témata za poslední týden. Takže pro tuto chvíli vám přeji krásný, pěkný večer. Tak já ti taky děkuju za tvoje vysílání, za tvoje poznatky, za obzory, které si nám rozšířil. Vážení posluchači, vám také děkujeme za to, že jste s námi vydrželi až do konce, že jste s námi vyčkali až na palubě našeho, nechci říct Titaniku, ale tak ono to se vybíří. No a příští pátek od 19 hodin tu budeme zase. Já jenom velmi stručně ve zkratce bleskově. V pondělí od 19 hodin vás zveme k vysílání. Přivítáme soukromého detektiva Zbyňka Prouska, který se zabývá lovením takzvaných šmejdů. V České republice budeme probírat policii, státní zástupce, soudce. Bude to velmi hutné a ve středu třetí díl arabského podsvětí a nebo rodinných klanů v Brně, brněnského podsvětí.
třetí díl budeme rozebírat zase další vazby v Brně podle adres, čtvrtí ulic, jednotlivých domů a tak dále, takže se máte taky na co těšit ve středu od 19 hodin. Takže to je všechno, Martine, moc děkuju za vysílání, že se všichni krásně a hezký víkend a případně pokud navštívíte i náš sraz zítra v sobotu, tak vás rádi uvidíme. Více detailů je asi na stránce Svobodného vysílače, teď z hlavy zrovna nevím přesně kde, ale určitě se to dozvíte, když navštívíte náš web svobodný-vysílač.cz. To je všechno, hezký večer. Tak, dámy a pánové, Vrbouce, Šance a Javorník obec, tam je sraz už dnes, se tam můžete. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS.